Máme 6 hodin, já vás vítám na dnešním jednání zastupitelstva města. Konstatuji, že jsme v plném počtu, nikdo se neomlouval, dovolí se vás informovat o tom, že dnešním zapisovatelkou bude Novátvář, Staronovátvář, Milena Charvátová. Ivana Machtencová má dovolenou, tak jsme poprosili Mili, aby ji zastoupila. Vyhověla, tak si děkujeme za to. Doufám, že nikdo nemáte námitky, protože tomu, aby Mili byla zapisovatelkou. Musím konstatovat, že dnešní zastupitelstvo bylo řádně svoláno. Informace byly vyvěšeny na úřední desce i na vývěskách ve městě a přítomno je teda všech 15 zastupitelů. Ještě si vás dovolím informovat, že na minulém zastupitelstvu jsme tady obdrželi v bodě různé podnět pana Dobeše, abychom se pokusili upravit zasedací pořádek, zasedací místnosti, tak aby zastupitelé neseděli zády k veřejnosti. Takže jsme se pokusili této žádosti vyhovět, čím se teda omlouvám veřejnosti, prostě se to nezdařilo, ta místnost je takových parametrů a je nás tady tolik, že prostě by to nebylo komfortní ani pro vás a ani pro zastupitele, takže pokud my budeme konat zastupitelstva na plovárně, tak a budeme se scházet tady, tak s dovolením, a nebudeme mít teda jiné stoly, tak to prostě nejde. Pokusili jsme se a nevyšlo to, takže buďte prosím shovívaví a když možná někdo bude hovořit, tak třeba se nějak zkusíme natočit nebo to řešit. Tak. Přistoupíme teda k volbě pracovních orgánů. Návrhová komise, navrhuji do návrhové komise Jana Menšíka. My navrhujeme pana Peníška a pana Lajna. Tak, budeme tedy hlasovat o složení návrhové komise ve složení Jan Menšík, Vítek Penížek, Jiří Lajn, kdo je pro. Proti, držel se někdo. Myslím. Dále volíme ověřovatele zápisů. Já s dovolením navrhuji Ilonu Ptáčkovou a Lukáše Kočeru. My navrhujeme Dána Kyselicu. Dána Kyselicu, posvědčená sestrova. Budeme hlasovat o ověřovatelích zápisu ve složení Ilona Ptáčková, Lukáš Kučera a Milan Kyselica. Kdo je pro? 15. Proti? Držím se. Nikdo. Děkuji. Takže máme zvolené pracovní orgány pro dnešní zastupitelstvo. Dále je potřeba konstatovat, že k předchozímu zápisu ze 6. zastupitelstva jsme neobdrželi žádné připomínky v zákonné lhůtě, proto považuji za předchozí zápis za schválený. Včera v úterý 12. září jsme však obdrželi návrh na doplnění programu dnešního jednání zastupitelstva, které nám jménem kolegu zastupitelů zaslal Vítek Penížek a žádá o doplnění programu jednání o body, které jsou nazvané jednání se Skanska Residential AS ve věci plnění smlouvy o spolupráci, druhý bod přehled návrhů úsporných energetických opatření a třetí bod fungování komisí a výborů města. Jenom se zeptám, jestli trváte na těchto třech bodech. Takže považuji tyto návrhy jako protinávrh nebo tomu navrhovanému programu. A dovolením je zařadíme nakonec toho programu, teda bod různé necháme jako poslední bod, tím pádem bude 12. A přečtu teda změní programu v tom navrhovaném doplněném rozsahu a poté budeme o něm hlasovat. V případě, že bychom se na to neshodli, na tom rozšíření, tak budeme hlasovat o tom původním návrhu programu.
Takže přečtu obsah dnešního jednání. První bod, návrh zpráva finančního výboru, druhý bod, čerpání rozpočtu za první pololetí 2023, třetí bod, zpráva o dotacích a přijetí dotací, za čtvrté rozpočtové opatření číslo 4 2023, pátý bod, žádost o koupi pozemku, části pozemku parcelní číslo 303/1, katastrální území Chýnov, šestý bod, žádost o koupi části pozemku parcelní číslo 341/1 v katastrálním území Lipčice. Sedmý bod, zpráva výboru územního rozvoje a strategického plánování. Osmý bod, zpráva kontrolního výboru. Devátý bod je tedy ten nově zařazený jednání se Skanska Residential AS ve věci plnění smlouvy o spolupráci. Desátý bod, přehled návrhu úsporných energetických opatření. 11. bod fungování komisí a výboru města a 12. bodem bude tedy různé. Takže budeme hlasovat o tomto doplněném programu jednání. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Technicky můžu poprosit o věcí, snadem usnesení, jestli mám vyštěný pro návrhovou komisi. Tak já to můžu tady vytisnout. Tak já se omlouvám, to jsme na úplně vytisnout. Já ho mám. Jo. Už to máte, no? Jo, ještě mám. No, tak já se na to rovněště, prosím. Takže program jsme přijali v rozšířené verzi a přistoupíme teda k prvnímu bodu jednání, kterým je zpráva finančního výboru. Prosím Lukáše, aby přednesl svou zprávu. Jo, děkuji za slovo. Jsme tady měli určité problémy se sejít, protože ideální termín pro nás je 14 dní před zastupitelstvem, ale to byl takový ještě hodně prázdninový termín, někteří tady dovolenou, včetně mě. Tak jsme to přesunuli na týden úpoky, na 6. to zase nemohl pan Penížek, který zaslal nějaké dotazy, které jsme tam probrali, bude souhlasit, když to proberem, potom v těch dalších budech, kde se jako dostanete. Já jenom teda krátce, vzali jsme na vědomí plnění rozpočtu pololetí a vlastně i rozpočtové opatření číslo 4 jsme doporučili ke schválení. K těm příjmům tam asi není nic moc jako zajímavý, spíš jako jednu obecnou informaci. Nevím, jestli sleduje někdo nekonečný seriál ohledně konsolidačního balíčku naší vlády. Na jaře tam byl jeden takový zajímavý bod, který se týká obcí obecně. To znamená zvýšení daně z nemovitosti, kdy to zdvojnásobné zvýšení mělo vypadat tak, že by si ten násobek vzal stát pro sebe. Teď to vypadá, že by to mělo zůstat obcí, nicméně nám to asi zase seberou na u daňových příjmů, to znamená obce mají čtvrtinu z přímých i nepřímých daní, což je DPHčko a daň z příjmů fyzických a právnických osob, což je prakticky v našem případě 3/4, možná 80% všech příjmů. Takže se necháme překvapit, jak to vlastně bude dál. No a to je vlastně všechno, protože ty konkrétně ty body budeme později. Další body. Tak jestli máte nějaké dotazy, tak se dovolím přečíst návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 6.9.2023. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Honzo, hlasujeme. 15. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Zpráva finančního výboru byla vzata na vědomí. Číslo 2, čerpání rozpočtu za první pololetí 2023. V materiálech jste od nás obdrželi přehled čerpání rozpočtu, tak jak je jeho stav 30.6.2023.
asi spíš nechám na vás, abyste se dotazovali, co potřebujete vysvětlit nebo se zeptat. Já jenom řeknu, že tady vlastně byl ten dotaz, který já jsem měl, a ten se týkal teda kapitoly čerpání financí na projektovou dokumentaci na té 244C na ty lékařské domy, na ty lékařské ordinace. A to mi ta paní starostka řekla, že ten projekt teda běží, že pokračuje, projektuje se, ty finanční prostředky budou vyčerpány. Přesně tak, ten projekt jsme nezastavili, byť vnímám, že je to takový projekt trošku na hraně toho, co by se očekávalo od ordinací, lékařských ordinací. Vidí v tom handicap v tom, že je to projekt, který je v patře, vyžaduje vybudování nějaké si plošiny, tak aby byl bezbariérový přístup a zároveň tím přicházíme o dva městské byty. Takže beru to tak, že ten projekt dotáhneme, budeme ho mít připravený, kdyby náhodou prostě došla ta varianta do praxe. Ale snažíme se ty chybějící lékařské ordinace umístit do objektu 735, což je objekt takzvaný Lubík, nebo kde je služebna policie, do té druhé poloviny, kde je výrobna knedlíků a pečiva. A snažíme se tam ty funkce poskládat tak, aby se tam vešly jak ty lékařské ordinace, tak ta výrobna. Zatím to vypadá, že podle studie, kterou máme zpracovanou, kde se to tam mělo vejít, takže doufám, že se podaří ten bezbariérový přístup zajistit komfortnějším způsobem pomocí plošiny. Takže to je dotaz k tomu čerpání a myslím, že jste se ptal ještě na ty nádoby do Tudor. Jo, a to se teda vysvětlo, že to teda běží a že to zase bude čerpání, když se to zajistí. Ty nádoby jsou už umístěné, nebo máme je přivezené a bude se čerpat teďka. Tak ještě nějaké dotazy k čerpání? Tak, dovolením přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 30.6.2023 s celkovými výdaji ve výši 41 168 711 korun cení 79 haléřů a celkovými příjmy ve výši 154 087 566,64 haléřů, včetně zapojení zůstatku roku 2022. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? Zdržel se. Korun, dobře. 64 haléřů, tak je ta částka celá posunutá. Ano, dobře, korun. Děkuji za napomenutí. Tak, třetím bodem je zpráva o dotacích a přijetí dotací. Tady bych chtěla trošku vysvětlit, proč jsme do toho názvu dali to přijetí dotací, protože máme informaci o tom, že hasiči mají schválenou tu dotaci 100 000 na jednotku dobrovolných hasičů a do dneška jsme nedostali ještě rozhodnutí, proto jsme tu dotaci nezařadili jako usnesení, že budeme přijímat dotaci, ale chtěli jsme to mít připravené, kdyby náhodou to doputovalo a dotaci mohli zařadit. A to je vysvětlení, proč nakonec je usnesení navrhováno, jenom že bereme na vědomí, ale a není tam to přijímat. To proběhlo rovná. Zeptám se jenom tadyhle výsledky digitalizace u úřadu rekonstrukce veřejného osvětlení, co je žádost podaná příprava dokumentace, kde by měla být teda vyhodnocení, kde bychom se měli dozvědět. Tu digitalizaci? No. Já doufám, že na konci roku nebo na přelomu roku, že to tak nějak budeme, kteří na to mají minimálně 100 dní. Doufám, že se to podaří, vypadá to nadějně, výzva nebyla vyčerpaná, alokace teda nebyla vyčerpaná a výzva je prodloužená do příštího roku. Takže pokud to bude posouzeno tak, že ten projekt je napsán jako rozumně, tak snad to bude úspěšný a bylo by to potřeba. Nějaké další dotazy? Tak.
dovolením přečtu teda na usnesení zastupitelstvo města bere na vědomí předloženou zprávu o dotacích. Kdo je pro přijetí usnesení? 15. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Jestli se kvůli tomu ještě neformálně teda vyjádím, ještě dotace ulice Našlejova, kanalizace, voda, plyn. Zkusíme to. Máme, je vydala podaná žádost o vodoprávní rozhodnutí nebo o společné povolení v Černošicích. Snažíme se tam dotlačit všechny požadované přílohy, ale bohužel ještě nemáme pořád vyjednaný souhlas s arcibiskupstvím. Měli jsme jednání. Vypadá to nadějně, pokusíme se na té vodoprávce domluvit, aby nám to přerušené řízení otevřeli, aby to běželo a že vlastně před vydáním rozhodnutí dodáme všechny ty doklady a uvidíme, jestli se to stihne. Snad ta výzva by měla být teďka otevřená, tak no, pustíme to zvládnout. Jo, tady ještě mimo body jednání rozešlu takový podklad, není to sepnutý, jsou to tři stránky a je to stav vlastně projektů mimo ty projekty, na které jsme zažádali o dotace nebo na které jsme už dotaci dostali. Protože těch projektů vlastně probíhá nebo chystá nebo se právě dokončuje víc. Tak tohle je takový jako pracovní materiál pro vás. Asi je to spíš na prostudování i doma, nebo na nějaké další jednání. Budete jak tak vás zase můžeme zaslat i elektronicky. Takže to máme právě ten interní materiál. Jo, tak je to spíš takový přehled, co se teďka děje. Nejsou tam žádné tajné informace, takže interní, ale pracuji to s ním, ale potřebujeme. Tři kusy máte mít každý. Já mám. Já jsem se to zase. Jeden dva elektronické kusy. Navazuje to na ten bod. 615 kolega, navazuje to na ten bod o těch dotacích, abyste měli představu o tom, co se připravuje. Případně, kdybyste někdo se chtěl na některém z projektů podílet, vítáme vaši účast. Tak, bod 4. Rozpočtové opatření číslo 4 2023. Zase máte materiálek, tabulky s komentářem u jednotlivých položek, tak jak se zařazovaly. Tak možná, jestli chcete se ptát, nebo chcete, abychom to okomentovali, ty jednotlivé části. Tak, rozpočtové opatření v části příjmové se navyšuje o 50 tisíc za předpokládané příjmy ze záboru veřejných prostranství, to je na základě předpokladu nebo stávajícího čerpání, tak jak odhaduje paní účetní, takže to je takový, aby nám to potom přibližně vycházelo. 180 tisíc máme v položce 30, nebo paragrafu 3723, sběr a svoz ostatních odpadů, kde máme předpokládané navýšení příjmu od svozu tříděného odpadu od EKOFMU. Pak je položka paragraf 6221, humanitární zahraniční pomoc přijímá 700 korun, Miriam, je to tak? Jenom nějaké dorovnání, které, prostě, aby jsme tam tu částku měli tak, jak jsme ji opravdu od kraje získali zpátky na základě smlouvy o vlastně nějaké refundaci nákladů pro bytování uprchlíků. Potom tady máme paragraf 6310, příjmy z finančních operací, 1 800 000,
to je částka úroků, které jsme získali, tak jak jsme si schválili na prvním pololetí, že budeme odkládat 80 až 100 milionů korun na speciální účet u Unicredit Bank, tak je, tady máme už vlastně první příjmy z toho, z těch úroků. A pak je položka 42.16, kde máme 3 miliony 210 934 64 korun českých zvýšení příjmů o rozhodnutí na protipovodňová opatření, že jsme otevřeli rozhodnutí od operačního programu životní prostředí, že částku dotace na varovné systémy máme přidělenou. A pak je, a protože ta dotace se dělí na dvě části, jednak je to část příjmová z dotace z Evropské unie a část se dofinancovává ze státního rozpočtu, tak je to rozdělené na dvě části ta dotace. Takže to jsou tyhle dvě položky. V té příjmové části chcete se na něco zeptat? Tak vezmeme výdaje. Ve výdajové části v paragrafu 22.12 přidáváme příspěvek, navrhujeme teda zvýšení příspěvku na přívoz Lipčice Máslovice na 135 tisíc. Obdrželi jsme žádost od Včelařského ústavu, který nás požádal, abychom nezhodnotili to, že na náklady na provoz přívozu, který využívají naši občané a i návštěvníci Lipčic, každým rokem stoupá a dotace od krajského úřadu, o kterou žádají Máslovice, pokrývá ten provoz zhruba z poloviny. A Lipčice přispívaly v loňském roce částku 98 tisíc korun. A příspěvky, které jsou vybrané vlastně z provozu převozné náklad jízdenky, činí zhruba 100 000 korun, tak jsme navrhujeme, že bychom ten příspěvek města na provoz přívozu zvýšili na 135 000. Ono to tam je ve dvou těch řádcích, jednou jsme to vlastně tu částku těch 135 tisíc odebrali z položky silnice a přesunuli jsme to do dopravní obslužnosti. Jo, takže tam nedochází. Je to jen příběh rozpočtově neutrální. Tak, děkuji za paragrafu 23.21 odvádění a čištění odpadních vod a nakládání skaly přidáváme částku 130 tisíc korun, kterou chceme použít na velkou deratizaci kanalizace na území města, protože máme zprávy z různých částí města, že se nám trošku předmnožily potkani, tak jsme oslovili specializované firmy a rádi bychom provedli kompletní deratizaci celého území města, nejenom lokální, která není tak účinná, ale je potřeba to udělat ten zásah razantnější. Takže to je tato částka. V položce paragrafu 31.11 mateřské školy snižujeme tento paragraf o částku 200 000 korun, která byla v rozpočtovém opatření číslo 2 předpokládána na nějaká opatření na zlepšení tepelného komfortu. Tato opatření pravděpodobně budeme realizovat až v příštím roce, takže nemá smysl, abychom tuto částku tam drželi, takže proto ji dáváme pryč. V paragrafu 31.13 základní školy je největší navýšení, které z velké části souvisí s více pracemi na adaptaci družiny ČP 54, kde v průběhu realizace projektu dochází k různým změnám, buď předpokládaným nebo změnám, které jsou ve prospěch jako vyšší kvality a vyššího standardu využívání těch učeben.
Máte to tam rozepsané, co znamená. Zároveň jsme škole vypomohli na závěr prázdnin s úklidem školy, protože dobíhala i adaptace dvou tříd a dvou kabinetů a termín dokončení byl až opravdu poslední srpen, takže jsme škole vypomohli s úklidem, takže to je ta jedna z těch položek. Pak tam dobíhají nějaké platby ještě z konkurzu na ředitele školy a jsou tam další projektové práce, které teďka se připravují do areálu školy. Máte to tam rozpoložkované k tomu komentáři. V paragrafu 32.31 základní umělecké školy odebíráme ten předpokládaný 1 900 000, který původně jsme alokovali na modernizaci sálu ZUŠ. Jsem to některým z vás vysvětlovala, že z důvodu toho, že projekt nebyl dostatečně detailně zpracován, tak jsme si netroufali vypsat výběrové řízení, abychom se nedostali do potíží s realizací. Ten projekt dopracujeme a ta modernizace proběhne během příštího roku o prázdninách. Po paragrafu 33.41 rozhlas a televize se odebírá z rozpočtového opatření číslo 1 ta položka 4 500 000 a přesouvá se do paragrafu, který je tomu vlastně správně určen. Jak jsme se domluvali s paní učitelní, že sice se to týká bezdrátového rozhlasu, ale je to dotace, která byla přidělena na protipovodňová opatření, proto patří správně do položky toho krizového řízení, nebo jak se to správně jmenuje, protierozní, protilavinová a protipožární ochrana. Takže to se vlastně jenom promítá se to tam v té části, která odpovídá výběrovému řízení a části, která byla vysoutěžena. V paragrafu 36.39 komunální služby a územní rozvoj se přidává 1 200 000, který bychom rádi využili na nákup komunální techniky pro naši pracovní četu. V první fázi by to měla mít traktor vybavený přídavnými mechanismy a zařízeními na zimní údržbu. Předpokládáme, že potom dále by se dala rozšířit i na tu údržbu letní a sekání trávy a údržbu zeleně. Ještě tady jedna položka. A tu položku, teda to protierozní, to už jsem říkala, že to je vlastně to, ty varovné systémy. A poslední změna je v paragrafu 61.71 nespecifikované rezervy, kdy zvyšujeme rezervu rozpočtu o 2 158 459,12 Kč. Tak a teď vás poprosím asi o diskusi, dotazy. Já jsem měl už, bylo to vlastně v rámci toho finančního výboru, když jsem teda znášel ty dotazy, tak jsem znášel tady dotaz k tomu paragrafu 36.39, jsou ty komunální služby, to navýšení 1 200 000, ale to je ta, o jakou tu komunální techniku by se mělo jednat, o jakou komunální techniku, nebo k čemu by ta komunální technika měla sloužit. Já si musím přiznat, že to vaše vysvětlení, jsem se s ním nějak nestotožnil. A myslím si, že by to určitě vyžadovalo nějaké hlubší zavyslení teda toho, co město skutečně potřebuje, jaké jsou vyfinané skutečné náklady, protože si myslím, že za 1 200 000 město, jestli to má být údržba jako komunikací, jako napluhování silnic třeba, tak se rozhodně domnívám, že traktor s nějakým rozpočtem v této cenové hladině bude tak slabý, že se tady v měsících prostě neuplatní. Nevím, jaká je vaše představa, třeba kdybyste teda řekli, nebo z čeho jste vycházeli, jestli máte nějakou představu z ostatních obcí měst, máte už nějakou základní vizi, prostě jaký typ té techniky koupit, jak přibližně silnou cenou tu mechanizaci a tak dále. Jestli byste nám k tomu mohli něco říct. No, já k tomu něco málo řeknu. Ta položka je tam alokovaná teď vlastně úplně krátce, jsme na začátku, ale ta potřeba pořídit takovýhle typ mechanizace vzešla z toho ročního pozorování toho, vlastně ne celý rok,
pozorování toho, jak jsme vybaveni, co v současné době máme, co už neslouží a co nefunguje úplně nejlíp. Potřebujeme pořídit mechanizaci, která bude schopna v zimě obsluhovat takové ty užší, prudké ulice. Nemíříme s tímhletím na krajské silnice, nemíříme s tím na údržbu v momentě, kdyby byl napadlo hodně sněhu. Ale v zásadě potřebujeme posílit to, co teď v současnosti máme. My máme zametač chodníků a máme traktor s pluhem, který za posledních několik let nevěl, protože zvládne obsloužit město v momentě, kdy napadne řádově mnoho nebo několik třeba více než 10 cm sněhu, jo? Nějaká vyšší vrstva. Takže v zásadě jsme používali na zimní údržbu zametač, jo, chodníků. Traktor nevěl ani v letošním roce, ani v těch letech minulých. To vyjel určitě, teda v letech minulých. Takové jsou informace od zaměstnanců Čety. Nevěl. Vyjel potom přes léto, vyjel, když jsme ho používali na sekání velkých ploch, na plavky a sekání příkopů podél Lipčic. I na tohleto bychom rádi začali používat jiné vybavení a nepoužívali ten vlastně jakoby mulčovač, který teď máme v současné době, protože nejsme vlastně jako spokojeni s tou kvalitou, která potom jako použití tohohle toho nástroje, té jako lišty, jak to prostě potom vypadá. Tak v zásadě ten stroj by měl, nemáme ještě konkrétní značku, máme několik typů, budeme teď teprve se na ty stroje podívat a zjistit, jaké jsou možnosti. A budeme, ale v zásadě by mělo jít o stroj, který by byl použitelný jak v zimě na zimní údržbu města, tak na letní údržbu na seč těch větších ploch, které máme a které prostě neobhospodaříme ani traktorem, což nechceme, ani tou mechanizací, kterou v současné době máme. On nám jeden z těch traktorů vyšel dokonce i. Jo, takže nemáme na ty větší plochy žádnou mechanizaci. Takže by měla teda sloužit k sekání ploch, tady ta technika? Taky, ale v podstatě jenom těch ploch, které v současné době slouží traktor. S mulčovačem. Takže příkopy? A příkopy taky, případně, pokud na to použijeme tu roční účtu. Můžete mi prozradit, jaká idea, co to je za techniku, která by chtěla by jiným způsobem vyžine příkopy, než takhle ten mulčovač. No, já předpokládám, že to bude mít stejnou lištu, to asi ano, ale to, co by mělo fungovat jinak, je to sekání těch velkých ploch, kde bychom nepoužívali mulčovač za traktorem, ale používali přední sekačku. Takže staví traktor byste nechali na příkopy a na velký komunikace. Já nevím, jestli neumím teď odpovědět na to, jestli takovýhle typ stroje má i to boční vybavení toho lištou. To neumím říct. Není teda zároveň příkopy nejsou. Samozřejmě, že ano. Jo? Není to částka přesně daná. Nyní máme přesně vybavený stroj a je to tak vysoká částka, že bychom museli přes výběrové řízení. Není teda lepší, tady ty rozpočtový změny to nedávat, udělat si nějakou blížší analýzu toho, co skutečně potřebujete, jaký stroj přichází k úvahu, jaký to skutečně bude finanční zatížení. Já si myslím, že nakonec těch 1 200 000 bude nízká částka, stejně budete muset žádat o ještě zase navýšení rozpočtu. A teprve potom s tím přejít s nějakým materiálem teda do zastupitelstva, žádat o navýšení toho rozpočtu tady do po nějakou částku, která bude konkrétnější. Na mě to pořád přesvědčivý tohleto. Já to beru, že to není přesvědčivý, já vás asi neumím jako líp přesvědčit, protože se na ty stroje pojedeme teprve podívat. Je to nějaká rezervovaná částka a rezervovaná částka také z toho důvodu, že zima se blíží a my potřebujeme to město posílit tou mechanizací, kterou teď nemáme. To bych si skoro myslel právě, že už
budete dál v tom, v té analýze toho, co teda na tu zimu potřebujete. Se zima už šklepe na dveře a bude se ptát, co teda v létě. To, co jsem vám říkala, my neobsloužíme některé ulice, které jsou strmé, v současné době neobsloužíme. Pravděpodobně se neobsloužily ani v minulých letech. Je to buď to na ruční údržbu, momentálně. A tímhletím to jako obsloužíte? Tímhletím předpokládám, nebo tímhletím bychom to chtěli obsluhovat. Co když napadne 10 cm sněhu? Tak předpokládám, že ta radlice zvládne i 10 cm sněhu v těch menších uličkách a na větší plochy můžeme použít pluh, respektive ten traktor. Takže ten se bude prodávat? Nejsme tak daleko, že bychom jako měli tu úvahu, že ho prodáme. Další varianta je nějaký jako smluvní zabezpečení, pokud bychom ten velký traktor neměli. A jak se budou sekat ty příkopy, když tam budeme mít černější sekačky? No, vlastně v zásadě ty příkopy nejsou naše, to je první věc. Jo. My tady děláme údržbu, kterou bychom dělat neměli, ale nepředpokládám, že ten stav se jakoby do budoucna změní natolik, že by nám to krajská správa údržba silnic zajišťovala jakoby v té kvalitě, ve které chceme. V zásadě to použití toho typu mechanizace, co máme teď, je funkční, ale není ideální. My se ho teď zvalovat nebudeme, ale pro mě to není ideální řešení. Jako brát to tou lištou, která v současné době prostě jde, dělá to, co dělá. Dělá se to sami, je to vždycky jako vyzrytý. Jestli seženeme stroj, který by měl, na který by bylo možný zavisit i tu boční lištu, já to nemůžu teď říct. Ale my potřebujeme, pokud ano, bylo by to skvělý, pokud ne, máme stále v zásobě to, co máme. Traktor s lištou. A uvítáme samozřejmě, pokud se chcete s tím znalostně zapojit do zadávacího řízení, tak asi uvítáme. To byla otázka pro nás z investiční komisi, nebo? Prosím. Pro nás z investiční komisi teda, nebo? Předpokládám, že ano. Zadání. Možná nemusíme trvat na investiční komisi, pokud se shodneme na tom, že jsou jako lidé, odborníci na toto téma v jiných komisích, jo? Proto máme ty komise, tak vlastně pobývají takový široký spektrum, že jako nemyslím si, že musíme trvat na investiční komisi, už tam jsou stavaři. Můžu, já myslím, že je to ideální jako třeba na sídliště tohleto, tady ten traktur jako s tou radnicí, ale zase si myslím, že na ty široké silnice, ty ulice nahoru, tak tohle to k ničemu musím. To nebudí. Kolikrát má problémy i tenhle ten traktor, že jo? Já na to nemám odpovědět, ale v loňském roce jsme nic neměli. Jo, a ta údržba se v těch ulicích potom neděla vůbec. Jo, a to, jak silný ten stroj je, nebo jaký vybereme, to teprve zjistíme v příští týden, jdeme do Vinohře se podívat na první stroj, a pak máme ještě vybrat další, pak bychom vám vlastně předložili to, co jsme vytipovali a můžeme se bavit dál, protože to opravdu není věc, kterou bychom vybrali a koupili během týdne, protože to ani jako není reálný. Nicméně bez ty alokované částky vlastně nemá smysl tohle to dělat, protože nemůžeme dělat výběrový řízení. Jo? Takže proto se tam ta částka dává. Je to částka, která se neodebírá žádný rezervy, v podstatě jsou to, to tak jako zjednodušíme, tak jsou to peníze, které máme z těch úroků, takže snažíme se vrátit zpátky do města. Když se to nestihne, když se to nezvládne, tak se ty peníze vrátí. Výhodou je ještě výhodou to, že zatím to, co jsme měli vytipováno, tak je stroj, který se dá obsluhovat s řidičským průkazem typu B, což je taky fajn. A zároveň nás k tomuhle tomu ještě vlastně jakoby posunulo to, že jsme přišli o jeden traktorek, nebo o jednu jakoby velkou sekačku, nějaký rider, takže ta potřeba tam prostě je posílit to vybavení, tu mechanizaci. No, myslím, že ten robot zasloužil jako lepší zpracování. Bylo to
aby jsme tady mohli asi o tom, jestli chceme alokovat takovou částku prostě. Já chápu, že jako nějaká potřeba prostě je, že ta technika se samozřejmě musí odměňovat, ideálně odměňovat samozřejmě nějakým způsobem, ale je dobrý už vědět víc. Určitě nechcem jakoby kupovat stroj, aniž bychom to prověřili, to s tím počítáme. Ale jako nějaký prvotní krok, dali jsme tam ty, alokovali jsme tam tuhle tu předpokládanou částku dopředu, abychom s tím mohli pracovat. Budeme tedy hlasovat o rozpočtovém opatření jako celku, nebo chcete hlasovat o položkách, když jste se měli vyklad. Vy nás si možná vyndali jenom tuto tu položku, jednu. Já tady veřejně tady řeknu za sebe, že nechci podpořit tuhle tu položku, v případě, že budeme hlasovat tam bok, tak vždy podpořit celý to rozpočtový opatření, je to asi tam do finále, tak asi se skojím si jedno. Můžeme hlasovat, ale to nechceme hlasovat. Asi je to na protinávrhu, jestli je nějaký protinávrh. Ale je to jako vlastně jenom účetní zápis, nic je jako rekupera, je to tam taková zbytečná kropojka, ale jako tak to všude tam je. Můžeme to tady řešit ještě 10 minut, jako. Tak pojďme ten do fenda, prostě prosím, tak pokračujeme. Pojďme hlasovat o celém tom plus, dáme bokem tenhle ten paragraf. Takže nejprve budeme hlasovat o... No samozřejmě. Pojďme o tomhle samotném paragrafu. Paragrafu, ale ano, ale teď je, že budeme hlasovat separátně. Tak, separátně jenom o tom jednom bodu. O paragrafu 36-39. O zařazení částky 1 200 000. Ten 1 200 000 se skládá s 1 100 000 jako by na ten traktorek a plus 100 000 ještě případně na nějaké ostatní videa. Ale jako to je tam ta částka, máme tam částku 1 200 000, je to na pořízení traktorku na zimní údržbu města, máme v současné době 100 000 na provozní účely týkající se péče o město. Takže hlasujeme o paragrafu 36-39, rozpočtové opatření navýšené o 1 200 000, pardon. To přeřekla. 1 200 000 korun. Kdo je pro přijetí tohoto rozpočtového opatření navýšení částky 1 200 000? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Měla to kdo zapsat? Jo, ale jmenovitě nevím. Zdržel se pan Bittengl, pan Bartoš, pan Lajn, pan Rous. Ještě je Bittengl, Lajn, Bartoš, Bartoš, Rous. A proti dvě. Změna v této položce v tomto paragrafu byla přijata. Budeme tedy hlasovat o rozpočtovém opatření o takovém přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4 2023 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 204 630 468 korun 77 haléřů a celkový by příjme ve výši 604 630 000
se mění ta částka. Je to stejné. Je to stejné. Je to máme rozpočet, máme vyrovnaný. Takže 204 milionů. Tak mám to přečíst zase znova. Jenom čistě technicky. My jsme hlasovali o tom jednom paragrafu separátně. Hlasovat teďka o všech ostatních a pak můžeme dát celou. Ne o všech ostatních, o tom zbytku. No dobře, ale to zbytek, tak musíme, ale teď musíme ty výdaje ponížit o ten 1 200 000, který jsme odhlasovali už teďka. Ale to prošlo, ne? To prošlo. No to prošlo. Ten prošlo, takže zůstává zařazen. Částka je stejná, zůstává zařazen. Hlasujeme anblok o celém rozpočtovém opatření. Takže i tam tam. Kdyby jenom, jestli ta položka tam zůstane nebo nezůstala. Se to bude čítat. Hlasovalo se, že tam zůstává. Musíme dvakrát stejnou položce. Takže ta položka tam, ta 1 200 000 na tu komunální technickou. Takže teď nevím, tady máme usnesení k tomu celý tak, úplně. Tak. Tak ještě jednou. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4/2023 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 204 630 468 korun 77 haléřů a celkovými příjmy ve výši 604 630 468 korun 77 haléřů, včetně zapojení zůstatků roku 2022. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti? Zdržel se? Dalším bodem je žádost o koupi části pozemku parcelní číslo 303/1 v katastrálním území Chýno. Obdrželi jsme žádost vlastníka pozemku číslo 205/16 v katastrálním území Chýno, který nás požádal o odkup kousku pozemku, který je sídlištěm Sahara. Je to takový trojúhelník s tím, že by jej připojil ke svému pozemku. Jednak žádal jeden z vlastníků toho pozemku nebo té nemovitosti, tam je spoluvlastnictví. A jednak jsme neshledali důvod ten záměr zveřejňovat, protože prostě nepovažujeme vlastně jako za potřebné prodávat městské pozemky jen tak jako, aby se rozšiřoval pozemek cizí. Tak. Jestli k tomu máte něco do diskuse. A vzhledem k tomu, že o rozhodování o nakládání s městským majetkem je svěřeno zastupitelstvu, tak proto jsme předložili tento návrh zastupitelstvu, aby rozhodlo, zda je vůle pozemek prodávat či neprodávat. Říkám, že ten pozemek 303/7, ten je v soukromých rukou. A pokud vím, tak v minulosti proběhlo takový, jakože, nevím, jak to říct, prostě, že ten pozemek 303 byl rozdělený a tyhle ty kousky pozemků se prodávaly těm vlastníkům těch okolních pozemků. A tak bych chtěl pokračovat. Za mě teda myslím, že zrovna tahle část pozemků městu jinak něčemu není. Je to takový...
Je to prostě kus zatím ve svahu a ten... Tak bych chtěl požádat město, jestli že jako dál prostě... Chcete zpátky tomu převadovou mapu? Ne, my to vidíme, tady na to koukáme na to foto. Na to koukáme přeskou jenom. Já se ještě zeptám technicky, šlo by to trošku zvětšit. V hlavě mám to, že pravděpodobně na konci ulici Luční by byly nějaký plánovaný odrážky. Odrážky, odrážky. Odrážky, odrážky. Musím se přiznat, že nevím, že nás byla asi možná dostatečné materiály, jestli už tam bylo nějaký navržená cena za kolik. Nebyla. To, že to je nějaký teďkom projevení obecní, bylo začít jednání, která se tam prodej. My jsme nechtěli ten záměr, že se nám to nezdálo jako úplně jako nezbytné zveřejňovat záměr, pokud nejsme přesvědčeni o tom, že je to vlastně správný postup a vyvolávat dojem v lidech, že je to vůle města, tak jsme chtěli ten záměr vlastně předložit zastupitelstvu, aby se rozhodlo, zda ta vůle je či není. A je to klasický stavební pozemek, teda... No teď je tohle vedení jako zeleň. No tohle to jo, ale ten náš pozemek je zavedený jako to. Jako to stavební. No je, ale je to zahrada, ale jako je to stavební to. Už je tam ten územní plán, je to... Jo, už je tam postaveno. Ten to je jo, já osobně teda nepovažuji, že by tím jako město a věci rádi nějakým způsobem zásadním teda utrpěla, když bychom tady odprodali, tak já nevím, kolik je to 80, nebo to je větší. To si to ještě samozřejmě, no. Jasně, jo, pál jsem to, jasně, přesně. No. Je to nějaký ekologický zavrnání tady v té lokalitě, já myslím, že nevím, klidně souhlasil za to nějakou odpovídající celoční cenu, když to tak řeknu, protože to vlastně zhodnocení té parcely, rozšíření té parcely zase na druhou stranu prostě. Že by vám ta zahrada, protože my jsme vám tam takhle jako dali kus nějaký nepotřebný zeleně, ale vám prostě přibyde zahrada, protože si myslím, že i ta cena by těm následně měla odpovídat. Já mám dotaz, který s tímhletím už se souvisí, ale chápu, že město tenhle ten kousek toho pozemku asi není příliš užitečný, i když jsem jako obecně proti prodávání městských pozemků, nemáme jich moc a minulý době jsme se jich bavili, těch lukrativních, takže... Ale v tomhletom případě opravdu to město asi moc není k ničemu, vám by to mohlo pomoct. Ale přitmí tady ty lokality, kde se to rozparcelovávalo ty pozemky v minulých letech, tak vznikl velký problém v tom, že tam zanikly průchody přirozený to zastavěnou oblastí. A zrovna vaše parcela je toho jako dobrý ukazem. Jestli třeba byste nebyl ochotný uvažovat o variantě toho, že byste se vzdal části svý stávající parcely a místo toho městem vyměnil to za jiný kus, nebo ne, jo, je ošetřeno samozřejmě, aby tady v tom místě zůstal zachovaný průchod, který tam teďka mizí. A je to i záležitost, co zmiňoval pan Bartoš na konci ulice Lučení. Tam mizí další průchod a je to jako obrovská potíž tam procházet. Jo. To má jenom, znáš tam tu lokalitu? Ano. A víš, o čem mluvíme? Vím. A tam se nikdy nechodilo, tam si děti hrály na nejvíc možná na horách. No. Tam se nikdy neprocházelo, na bydlím tak, ale ty průchody jsou někde jinde udělané. Já bych vám možná dodal, že my jsme tady jako se nějakou usilovali a podařilo se tady naopak udělat ten vlastně jeden z těch průchodů. To je parcela 205/86, ty si to můžete přiblížit, to je ta stejná mapa. Tak je vlastně tím kusíčem. Teď tam je ten průchod, jo. Že on tadyhle funkční průchod je, samozřejmě bylo zajímavý. A kritický chybí průchod do ulice Zahradní, ale jo. A to s těma ale jako katastrálně tam je, tak dobře, no funkční není dobře, ale je tam ta rezerva, může prostě být. Asi by pro nás jako město možná bylo zajímavé, kdybychom vyjeli kousek nahoru. Aby tam teda existoval průchod
průchod teda mezi ulicí na Vrchách a tadyhle sídlištěm, že jo? To by asi pro nás bylo zajímavé. Já se zeptám tadyhle parcela 205/78. A tam jde ten druhý sklad. No jasně, ale tak jako... To musí být zasobodný pozem? No, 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 to já pak, ale možná to tam jako... Tam je to takhle. No já vím, že tam nebude. A tam nebude nikdo, tam nebude, co to vyhnutí. Myslím, že jsme zbočili. Je tam technologie tlakové kanalizace zrovna to jako v tom místě za domem vchodu. Já za sebe bych asi byl, ale nevím, jestli to vůbec technicky možný ze všema. Já v tom případě bych navrhnul se k tomu vrátit později, třeba za případně jako pro jedna případný možnosti, protože v lokalitě sídliště a Sahary se tady s tím fenoménem setkáváme velmi často, vznikají nový místa, kde ten průchod zaniká a mluvili jsme o tom několikrát na výboru územního rozvoje a já osobně bych velmi rád tady těm příležitostem jako zamezoval, než aby vznikaly nový a případně vrátil nějaký, který už vznikly, pokud by to šlo jako vrátit a zrovna možná tohle to by bylo řešení. Protože tady, pan Bitenko říká, že to tam neznám, je tam několik cestiček, které zanikají, za ulicí Luční, teďka už nepůjde projít směrem k panelákům, byla tam cestička, přijde to veliká škoda do ulice, na Vrchách nahoru, jsou takové schody, kudy se dá projít, pravděpodobně to taky nebude už do budoucna. Jo, takže mohli bychom se k tomu vrátit třeba na příštím zastupitelstvu. Můžu se zeptat, 205/17 patří městu? Ne. To je soukromý pozemek. Ani těch 205/74 si jsou tam nějaké vyřešené majetkové vztahy, teda v tom vedlejším pozemí. A váš záměr byl, že si ten pozemek chcete koupit sám, nebo v tom spoluvlastníku máte zbytek pozemku? My máme vedle prohlášení vlastníka rozdělený ten tu zahradu, takže asi sám. Jsou tam vlastně tři bytové jednotky a každá má kousek zahrady. Jo, falešný řadový domek. No, falešný. Já vím, já jsem kupoval už tři. Já vím. To je ten venček, jo. Kdyby se za utržený rozumný peníze, kdyby jsme z toho pozemku měli, to použili na zvelebení nějaký zeleně nebo nějaký chlop, kdyby se pak dali smysl k něco využít, tak si myslím, že vlastně. Když se mi dodával na 2 km třeba průchod se měl spíš zachovat tam za mnou u toho, jak mi tam postavili teďka tu ubytovnu, rodinný dům ubytovnu. A povolilo to město, tam mezi barákama, aby se dostal na to chlapotím. Velko těžko se mi vybojovali to, že tam vůbec zůstalo to obratiště, který chtěl jaký dostáhnout. Jejich advokátka vypsala, pomalu mě vyhrožovali, že se to chtěl natáhnout a se vyhrožovali v žádném případě, bylo to až ukraje. Takže jako, tam mi to dává větší logiku, ale tady ta lokalita, která je tady, tak to je takovýhle krpál. Jsou to samý keře a nikam to nevede. Ale z ulice na Vrchách, když chceš projít na sídliště nebo k Saigonu, tak... Ale to se nikdy neprocházelo. Tam se nikdy neprošlo, je to takovýhle krpán. To je ta pěšinka, říká si zkratka. No, no, taková zkratka, ale to se krví. Ale zkratka, pojď se tam chodí, je to hrozná zkratka, zvlášť šelko, ale jako zkratka tam je a nějaký provod rudný tam je, jo. To vede, ale to podostáváš. Ale stejně, když je přes ten pozemek, tady jdete. Když tady to zakrete, tak tam žádná cestička není, co mi to vytrávíte? Tam jsou normálně jeden soukromý pozemek vedle druhého a přesto nejde žádná cestička. Cestička vede, tady je všechno vidět. No, ale o tom se nebavíme. My se bavíme o jiném pozemku, kde nevede žádná cestička. Ale je to stranské, že máme šanci. Kdyby si si Tomáši představil, že bychom tam dali tady kus toho trojelníku, ne úplně ten konec, a oni by si tam takhle učistili 1,5 metru, aby tam vzniklo průchod. To mezi dvěma plochy, ano. A aby to dávalo hluboký smysl, tak by se to muselo vypořádat ještě s pozemkem nad tím, který se jmenuje
205/9 a tím bychom se dostali až do ulice Návrcha. 205/9 bychom se ještě nikam pořádně nedostali. Ještě je tam 206/12, 206/6, 206/5, 207/3, 210/1, 209/1, 207/2. Pak už bychom se tam dostali. A ještě tu cestu musíš dělat, ta cesta je soukromá. Česká Hele, tvý ide jako rozumím, chápu to, důchodnost, je prostě super, ale zrovna si myslím, že tenhle ten zrovna s tou důchodností jako... Já nejsem proti tomu, jo, já naopak jako mi to přijde logický a asi nebudu hlasovat proti, ale už jsem několikrát na výboru rozvoje zmiňoval to, že s tímhle tím se tady potkáváme opakovaně ve městě a spíš bych se snažil jako revidovat nějaký starý rozhodnutí, který prostě už jsme promeškali. Možná by tohle to mohl být jeden z příkladů. Další úplně typický příklad vzniká za barákem pana Kosíka, kde prostě zaniká průchod do lesa, do háje. Díky nové výstavbě je to ten samý případ. Takže věci, které jsou řešitelné, bych jako rád řešil. Navrhuji nějakou směnu pozemku. Já jiný pozemek nemám. Tohle by vzniklo na cestu. Je to možná spíš nějaká inspirace pro územní plán, jestli tady třeba zrovna ten pozemek 205/74 tam neudělat územní rezervu, jakoby nějakou volný důchod. Tak. A územního plánu myslíte? Pro územní plán, protože tyhle ty rezervy na ty důchody musí vlastně řešit víceméně hlavně ten územní plán, si myslím. A pokud se bavíme vyloženě o tomto bodu jednání zastupitelstva, tak my asi proti nejsme, protože o tom budeme hlasovat. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli Tomáše, jestli to, jestli až když se bude stavět nad váma, jestli tam taky dáš dispozici svůj pozemek, ale jestli si tam uděláš průchod. Já doufám, že ty pozemky, které tam jsou, tak jsou tak veliký, že v rámci té výstavby se tam jako s průchodama počítá v rámci územního plánování. Jo. Takže tvůj pozemek k dispozici je podle baráku, ale já jsem pánovi navrhoval směnu pozemku, která by pro ně pravděpodobně jako byla výhodná. A pro město taky. Ne, ať nám daruje pozemek. Ty jsi špatně poslouchal. Ne, jak, to bylo dobře. Já jsem navrhoval směnu pozemku, městský pozemek za část pozemku. Aby mohla vzniknout cestička. Já tomu rozumím, ale tak jsem zvolická kůžerská. Já nevím, jestli by si pustil podle baráku, kdyby ti město dalo pozemek, kdyby si udělal směnu vedka a pustil by si lidi, když tam chceš mít klid, nebo prostě bydíš tady x let, tak pustil si tam lidi cizí podle baráku. Já myslím, že jste se posunuli do letek a že to asi ta diskuze tam nepatří. Dobrý, jdeme. Je tady teda jiný návrh usnesení, než to, co máte v materiálech. Návrhová komise z té diskuze mi vyplývá, že pravděpodobně... Návrhová komise teda dává protinávrh, jestli můžu číst. Usnesení zastupitelstvo města souhlasí s prodejem části pozemku parcely číslo 303/1 v katastrálním území Chýnov. Já si myslím, že by to mělo být možná trošičku jinak, protože my ještě nemůžeme souhlasit, my to nejdřív musíme prohnat s tím záměrem. Souhlasíme se záměrem prodeje. Tak, záměrem prodeje. Samozřejmě za odpovídající cenu. Tak já možná ještě bych to potom doplnila, že teda ukládá radě města zveřejnit záměr prodeje. Protože to je ta povinnost ze zákona o obcích. Prodeje části pozemku a pověřuje teda radu města. Záměr prodeje, jo? Jo. Musíte počítat s tím, že samozřejmě se může přihlásit kdokoliv. A město teda bude muset udělat nějaké ocenění toho pozemku, abychom měli teda jasnou částku, za kterou je
pokud teda se teda shodne, ano, pokud se to, tak jenom byste věděl ty podmínky, co potom následuje, tak bude ocenění, budeme vědět, kolik ten pozemek má hodnotu a zveřejnění záměru. A může se přihlásit tam, že kdokoliv. Ta pravděpodobnost v tomhle případě je relativně malá, ale stát se to může. Ale jasně může. Jo, tak jenom abyste s tím počítali. Počítám s tím, že jsou nějaké pravidla, abychom je dodrželi. Tak já možná jako poprosím, jestli se... Tak oni mám ten záměr, že ukládá rybně. Tak oni si můžou, zastupitelstvo města souhlasí se záměrem prodeje části pozemku parcelním čísla 303/1 v katastrálním území Chýno a pověřuje radu města zveřejněním záměru prodeje. Hmm. Tak, takže budeme hlasovat, kdo je pro toto přijetí tohoto usnesení. Jo, pardon, tam se zamyslela. 12. Tomáš, jo, 12, pardon. Kdo je proti? Prostě dostanu, co? Si? Spíš se budeme mít, kdo píše. Proti je Tomáš, ty jsi 3, Čoparos a on tam učí. Držel se nikdo. Nastartoval proces. Tak. Jdeme k dalšímu bodu. Žádost o koupi části pozemku parcelní číslo 341/1 v katastrálním území Ličice nad Vltavou. Obdrželi jsme další žádost. Tentokrát je to část pozemku, který je veřejným prostranstvím v ulici Dělnická. Zde teda rada města rovněž nedoporučila prodej, avšak jako z jiných důvodů, protože považujeme prostor ulice Dělnické za sám o sobě poměrně stísněný a domníváme se, že není vhodné veřejných prostor, které jsou ve vlastnictví města, ještě ukrajovat a dávat je k dispozici do soukromých úkolů. Jedná se o ten zelený pás naproti Marelu, pak už na to navazuje tráť, je tam taková ta vyvýšená zítka, je to před podjezdem. Já možná poprosím Rolanda Mádla, který ten odkup žádá, a to je svůj žádost, jestli to Tomáši. Dobrý den ještě jednou. Možná vysvětlím, proč to vůbec žádám. Není tam záměr nic oplotit s tísně Dělnickou. Vůbec ne. Ani rozšířit ty devastávající objekty, které tam jsou. Je to, řekněme, žádost, která má 2-3 praktické odůvodnění. Zprvu historicky těch objekt 316, co vidíte, ten moje rodina úplně nějakým způsobem dobře 100 let. Vždycky jsme se tak starali jako rodina nějakou kultivací té zeleně. Aktuálně je to být samozřejmě nějakým způsobem sekané, takový nějak nevyužitý zelený pruh, který bych rád trošičku jakoby zvelebil a samozřejmě s tím zvelebením bych pak nechtěl přijít o to, co bych tam eventuálně vysázel. Mám v plánu nějaké, řekněme, rozpetlé louky, teda o nějaké šíři zase 2 metrů a nějaké růže a podobně. Sekundární důvod, který tu mám, je ten, že vlastně objekt 317/2 a ten neoznačený objekt, který sousedí, bych chtěl koupit, mají střechy směrem do ulice a mezi tím a domem 316 mám prakticky vysychající studnu a rád bych tam udělal nějaké elegantní, ne nějak jakoby velké řešení, ale opět chtěl bych tam jednoduše dát okapy, který by mi tu studnu vrátili do původní kondice, do původní hladiny a zároveň opět mít jakoby jistotu toho, že se tomu nic nestane prakticky. Terciálně mám trochu strach o případné rozšiřování ulice kvůli podjezdu do výstavby Kavingru.
jelikož ty dva objekty mají poměrně mělké základy, mám obavu o tom, jak bych vůbec proti molekuly případně spolu obstál. Jsou tři důvody s tím, že prakticky nemám problém se dopsat k tomu, že ten pozemek bude vždy krásný, až na zimu rozkvetlý a zkravovaný, ale fakticky veřejný. Už teď ho jakoby pravidelně uklízím, protože ty odpadky tam se nelíbí a jednoduše bych chtěl si to říct více pod svoje křídla. Ale jak říkám, žádná zástavba, žádný plot, nic takového. Já si teda ještě dovolím tomu konstatovat, že sice chápu obavy z potenciální budoucí zástavby ve šroubárnách, kterou tak poměrně obsáhle řešíme, ale domnívám se, že pozemek, který je kolem toho rodinného domu, je i včetně těch nějakých dalších staveb, které tam jsou, je dostatečně velký na to, aby i byť sklon střech je směrem do ulice, aby se to dalo řešit na pozemku toho domu. A stále jsem přesvědčená o tom, že není zájmem města, abychom se zbavovali pozemku, které jsou součástí veřejného prostranství místní komunikace. Do budoucna si tím prostě neděláme spoustu problémů. A já teda budu hlasovat proti kudy z důvodů, které jsem zmínila. Já ještě řeknu za sebe, že jenom se zeptám, tam není nebo je plánovaný nějaký chodník na té straně? Zatím město tam neplánuje. Ta studie, která byla zatím předložena od Čekalmaj Mann, což je ten developerský projekt Kavíru ve Šroubárnách, se snaží nějakým způsobem pěší komunikaci v ulici Dělnické zajistit. A řešilo se zatím variantně, jestli bude na té straně, kde jsou ty nové domy, jak vidí Leka Ponáhlová, Jirka Kubík, a hodně ta zahrada, kde je ten stávající chodník, ale není to definitivní řešení, spíš jako se snaží vymyslet způsob, jak obsloužit to území pod traží. Což je samozřejmě jejich jako záměr, naše úloha města je zajistit to, aby to bylo řešení funkční pro město. Zatím to řešení není definitivní, teď se ještě o něm bude jednat a byl to vlastně jenom první návrh. Ale i z tohoto důvodu, abychom byli schopni zajistit optimální řešení pro nás, si myslím, že není vhodné ten pozemek ukrajovat a odebírat. Tak já ještě bych si dovolil tomu říct jednu věc. Vzhledem k tomu, že vlastně ten projekt Karlinku se týká města v tomto technickém oboru asi na třech místech. A to je v ulici, to je v ulici Vltavské a to je přejezd od kolonie do toho. A právě své část provozu ulicí Dělnickou přímo odsuzuje i tu novou zástavbu, která je tam teď už velmi stísněná, k velmi nekomfortu, že prostě to, ty lidi na to doplatí. Tak já osobně si myslím, že by se tahle věc uvést vlastně za každou cenu, třeba 30% dopravy přesunout vlastně tímhle tím koridorem nebo nějaký procento, je podle mě chybné. A vím, že naše vedení předchozí jsme vedli jednání o tom, že podmínkou toho karlínského projektu ve fabrice je nalezení nějakého funkčního příjezdu. A proto bych řekl, že já rozhodně bych podpořil a chápu snahu pana Mádla, i když je to teda trošku jako kostrbatý, ale dobře, já ho chápu, já bych teda hlasoval v tom případě pro. Já jsem
Já si myslím, že tu otázku stavíte do trošku jiného světa. My tady nehlasujeme o tom, jestli určíme, že ulice Dělnická bude přístup do areálu Šroubáren. O tom tady nikdo nehovoří. Bavíme se o tom, jestli je správné prodávat pozemek, který je součástí veřejného prostranství komunikace. O tom je ta dnešní otázka. O tom, kudy bude veden příjezd do Šroubáren, o tom se budeme bavit jindy. A budeme se o tom bavit až teprve v té chvíli, kdy bude zpracovaná kvalitní studie. Zatím ji nemáme. A zatím se snažíme do důvodu rozvoje řešit a ochránit to území. Takže neberme si tento záměr jako záminku ukrajovat z veřejného prostranství komunikace. To je něco, co bychom si měli snažit udržet ve svém vlastnictví. A naším úkolem jako města a vlastníka tohoto pozemku je ten veřejný zájem a zájem našich občanů ochránit. K tomu nepotřebujeme to, aby ta část pozemku se stala soukromým vlastnictvím. To je naše úloha, aby my jsme dostáli svých závazků a to území ochránili. Já s tím souhlasím, to je rozumný přístup, ale každopádně říkám, že občan nemá příliš možností a omlouvám se za to, že ty věci spojují, oni spolu latentně souvisí. Jo? Skrytně souvisí a ten dopad bude takový, ale já chápu, že vždycky jsme prosazovali pozemky, pokud možno neprodávat, pozemky, pokud možno kupovat, ale v tomhle případě prostě ty věci spolu souvisí a je to tak. Já se tam můžu doplnit, ono tam doporučení a nejde opravdu o to primární bojovat s developerem, který se ochrání za B doporučení jako změnit tam střechy, tak to je, pardon, ale to je... Já jsem neříkala, že máte změnit střechy. No jasně, ale ten systém, bylo by to tedy značně nákladnější než upřímně. Tam teď vlastně z toho 317.2 to odstýká do toho podchodu, který se neustále spává. A to samé vlastně platí teď aktuálně o tom neoznačeném dlouhém objektu sousedícím s tím vyznačeným prvem. Přímě elegantnější řešení nemám. Veřejnou zelení to v podstatě zůstane, plánujeme to opravdu udržovat, jsem ochotný se k tomu zavázat, jakkoliv to bude krásné, udržované, čisté. Jestli můžeme to vrátit úplně stejně, město asi nemá problém o to, aby se o to staral, aby se to udržoval, aby se to něco vysázel. Myslím si, že nějaký vyšší muka půl milion, proč by to město mělo vadit. Mně přijde, že pokud začne město prodávat takhle s různými předzahrádky na náměstíčkách kolem chodníků a kolem ulic vlastníkům, tak si to tady všichni jako budou postupně odkupovat. Já bych se mohl před svým barákem mám taky takovýhle pás trávy, který sekám, protože město ho seká méně, než když mně se líbí a udržuju si ho, ale beru to tak, že to je prostě nízký pozemek a když to budu kupovat všichni, tak dejme tomu spousta lidí to nechá jako veřejný prostor a spousta lidí se začne oplocovat, začne si tam dělat něco vlastního, začnou vznikat spory, jakože vy, i vy si sedáte na ladičku, to je moje, to je můj pozemek. Myslím si, že takovýhle prostor, jako prostě nízký nebudeme to dělat, tak to určitě bude sladké. S tím bych absolutně souhlasil, kdyby to bylo tady na jakýmkoliv hlavním tahu. Tohle je periférie, kde se mi pravidelně objevuje kuchyňský odpad v pytlích, který odklízím a já upřímně věřím v ten efekt rozbitého okna. To znamená, když tam nějak skultivuji, tak to bude doufáme nějak motivovat lidi, aby tam ten odpad poměrně pěkné míře neházel. Já nevidím, prostá změna vlastníka podle mě nezmění ty poměry. Já tomu rád docela věřím. Tak, ještě někdo máte příspěvek do debaty? Já bych jenom ještě jednou upozornil na to, že na výboru rozvoje a strategického plánování se ulicí Dělnickou opravdu intenzivně zabýváme už několik jednání a uvědomujeme si, jak je to palčivá záležitost pro město. A rád bych aspoň minimálně zase by garantoval to, že nám na tom záleží a tohle to řešení, který tam asi někdy nějaký vznikne s budoucí výstavbou, aby bylo jako dobrý pro město a tu lokalitu jako nezničilo. Takže to tím jako trochu jako garanci za sebe,
A jinak mi to přijde úplně stejně nelogický, jako už tady zaznělo od Petry a Lovance, se zbavovat městských pozemků ve veřejném prostranství a části ulic, prostě to není koncepční z mýho pohledu. Že spíš musíme hledat koncepční řešení jako v rámci Lipčic a našich pracovních orgánů, než to řešit tím, že budeme jako prodávat pozemky. Já věřím zastupitelstvu v tomto záměru, ale čistě jednám preventivně, že samozřejmě nevím, co bude za 3 roky, za 7 let, za 11 let a podobně. A jelikož už jsem sám viděl vlastně návrh, který počítá s realizací toho chodníku jako takového a opět dva velice mělké základy plus jedna studna totálně hraničící svým pozemkem, mám chuť a tendenci rodinný majetek spíš ochránit a přitom za vlastní peníze, nutno podotknout, zkultivovat, jinak kdyby to nemělo metr na šířku, na toto dám chvílem, prakticky. Já si teda ještě dovolím poznámku reagovat na to, že se tím snahou odkoupit část pozemku patřící k veřejné komunikaci. V podstatě, kdyby jsme tam cokoliv stavěli, buď jako město, nebo jakýkoliv jiný investor by tam měl provádět nějakou stavbu, tak on bude povinen ochránit vaši stavbu. Před zahájením stavby se udělá pasport, všechno se to nafotí, zdokumentuje a v okamžiku, kdyby se tam cokoliv mělo stát, tak bude povinen ten investor to napravit, případně předejít nějaké zkáze té budovy. Jo, já jako chápu, že se snažíte vyargumentovat to, proč byste ten pozemek si měl koupit, ale stále trvám na tom, je to pozemek veřejného prostranství, který by město nemělo za žádných okolností prodávat, protože město má daleko silnější pozici v dalším jednání než jednotlivý soukromý vlastník. A zároveň máme i povinnost tu území chránit. A věřte nám, že to, co říkal Tomáš, že bráníme tyhle ty úzké ulice proti náporu, který by měl přijít od developera. Na posledním jednání výboru rozvoje, je to i v zápisu, který mají zastupitelé k dispozici, jsme se dohodli, že vyvoláme velké jednání s jednak vlastníky Šlouzárem celého areálu postupně a se správou železnic, abychom našli vhodné řešení, jak ten areál propojit jiným způsobem, aby Dělnická a Vrtavská ulice nemusely být zatíženy tak, jak se teďka předpokládá a jak si to Karlín Group představuje. Ale tato cesta, aby jsme prodali kousek pozemku vám, si myslím, že není tou správnou cestou, abychom tohle ten problém řešili. Tak jestli už nikdo jiný nemáte k tomuto bodu žádné připomínky, tak přečtu usnesení. Zastupitelstvo města nesouhlasí se záměrem odprodeje části pozemku parcelní číslo 341/1 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou, který je ve vlastnictví města. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže 12. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 4. Nikdo. A zdržel se? Jirka Sofor, Lukáš Rechl, pan Bitengel, pan Bartoš. Děkuji, usnesení bylo přijato a pozemek tedy nebudeme posouvat dále k nabídce prodeje. Dalším bodem je zpráva výboru územního rozvoje a strategického plánování. V materiálech jste dostali zprávu z posledního jednání, kde jsme řešili velmi intenzivně právě napojení projektu ve Šroubárnách
Západ Karimu Group se zástupci spolku Bezpečná Vltavská. A ti, co byli na jednání výboru přítomni, slyšeli, že jsme deklarovali a shodli jsme se tam vzájemně, že ten přístup, tak jak je zatím navrhován do areálu Šroubáne a jak si ho představují zástupci developera, je pro město nepřijatelný. A snažili jsme se kolegy Bezpečná Vltavská ujistit to, že město bude postupovat tak, aby cenné území, jak vltavské, tak úzký profil v ulici Dělnická byl ochráněn, a právě proto jsme se dohodli, to, co jsem zmínila v předešlém době, že vyvoláme jednání v širším okruhu, abychom našli do budoucna udržitelné řešení propojení areálu Šroubáne, protože je nám jasné, že ten areál postupně bude procházet obměnou, jako revitalizací, že ty průmyslové provozy, které tam teďka jsou, postupně budou pravděpodobně utlumovány a bude velký zájem o to, aby ten areál prošel změnou. Byť to zatím tak nevypadá, ale dá se to předpokládat a je do budoucna hodné najít takové propojení, aby ten provoz ve Šroubánách nebyl zátěží. V tuhle chvíli je hlavní příjezd přes přejezd a všichni, kdo tam občas do toho areálu chodíte nebo jezdíte, víte, že závory jsou víc dole než nahoře. A jezdí tam těžká technika, dlouhý kamiony, který mnohdy má jedno zvednutí závor, ten přejezd ucpou. A vůbec je nemyslitelné, že by tudy měl být hlavní příjezd do developerského projektu, takže proto chceme hledat optimální další řešení mimo úrovňového křížení s tratí. Takže to byl jeden bod a pokračovali jsme zpravidly pro developery, které už jsem tady dneska taky zmiňovala. Ten rozpracovaný koncept, který jsme měli připravený z minulého funkčního období, jsme s panem městským architektem Kopečkem prošli nějakou revizí a dokument byl přepracovaný, přičemž jsme zachovali základní zásady, které jsme nastavili v tom předešlém dokumentu, a rádi bychom ten dokument dopracovali, včetně jeho příloh, tak, aby ještě v letošním roce ho zastupitelstvo mohlo projednat, pokud možno schválit. Tímto chci dát avízo, že vám ten dokument, jen co bude připravený nějaké širší diskuzi v širším kruhu, než je jenom výbor rozvoje, že vám ho zašleme, abyste případně ještě mohli nějaké připomínky k němu vznést. Nicméně základní pravidlo, které v těch zásadách mělo být nastaveno, je to, že v předchozím konceptu jsme diskutovali, zda jednotliví stavebníci budou vyjmuti z povinnosti platit finanční příspěvek městu na dobudování infrastruktury, která samozřejmě s jakoukoliv výstavbou vzniká a je potřebná, tak panuje shoda na tom, že pokud bude jednotlivý stavebník, což je kdokoliv z nás, chtít postavit rodinný dom jako jedné bytové jednotce, tak se na něj ta povinnost platit finanční příspěvek městu nebude vztahovat. Jsme přesvědčeni o tom, že je to vstřícný krok vůči našim obyvatelům nebo lidem, kteří si chtějí se přestěhovat a postavit si zde nemovitost, ale nebude se to vztahovat samozřejmě na větší developerské projekty nebo právnické osoby, které by chtěly si postavit byť zase ten rodinný dům jedné bytové jednotce. Bude to vztaženo pouze na fyzické osoby. Základní zásada, která je to nastavena. Co bude potřeba vyjednat a najít shodu, budou částky, o kterých se potom bude jednat, o kterých vlastně se budeme do dalších let odpichovat. Takže jakmile vám ta pravidla rozešlu, tak od vás budu chtít znát
názor na vyšší částky, která by příspěvku měla být nastavena. Děkuji panu Peňiškovi, že se zúčastnil aktivně debaty na výboru rozvoje, že se zapojil do té tvorby nebo na to z mého pohledu zásadního dokumentu pro město a další rozvoj. A uvítám připomínky i vás ostatních. To je všechno. Tak jestli máte nějaké dotazy ještě k tomu? Tak já bych měl k té první části, k tomu bodu 1. Vy jste konstatovala tedy, jestli jsem to pochopil, nebo dobře poslouchal, že i město v současné době směřuje k tomu, že ty příjezdy ulicí Vltavskou a jinou nejsou úplným řešením a že budeme preferovat teda nějaké mimoúrovňové nebo nějakou, je k tomu nějaká představa? Zatím ne, zatím chceme dovolat jednání a vycházím z toho, že i Správa železnic a České dráhy jdou teďka takovou cestou, že se snaží minimalizovat počet úrovňového křížení s komunikací s dráhou, že je mnoho přejezdů, které se ruší. Navíc letošním roce jsme oprávněná zažili to, že byly přejezdy zavřené, všichni víme, co to způsobilo, bylo to, v Bučici máme 3 přejezdy, tak to bylo, byla velká komplikace, prošlo bárno úplně, by měli zavřeno jenom 5 dní, tak i to byl velký problém a některá těžká auta právě projížděla ulicí Vltavskou, což teda nebylo vůbec dobře. Ano, je to tak, že jsme se shodli na tom, že ulice Vltavská a Dělnická by měly být ochráněny. A budeme se snažit najít řešení tak, aby ta doprava, která tam tudy bude, aby byla minimalizovaná. A aby studie, která bude ověřovat vlastně vliv dopravy na tohle území, aby byla jako relevantní, aby byla věrohodná. Zatím tak je to nastavené, tak je tam mnoho otazníků. Ještě řeknu, že právě to je důležitá ta věta, aby ta studie byla relevantní nebo byla prostě seriózní, protože ta poslední studie, která se týkala ulicí Dělnické, ta byla velice nekvalitní. A jenom ještě řeknu, že určitě není ideální, ale je naprosto nevhodný, přímo řečeno, aby se jakákoliv část té dopravy pouštěla do ulice Vltavské, protože tato ulice už sama parametry nesplňuje a vůbec celý léto se o ní bavíme z hlediska dopravního. To je jedna věc. A další bych chtěl říct, že při bývalých jednáních s developerem v prostoru šroubárny to nebylo jenom o dopravě, ale byly tam i další požadavky. Tak bych jako chtěl připomenout, jestli je budeme taky jaksi aplikovat nebo požadovat, a to je vyřešení problematiky odstranění komínu, protože nemůžeme dopustit to, aby se tam postavilo sídliště o třeba 100 nebo 200 bytech a pak se odstřeloval komín, nebo protože on už je, když se na něj podíváte, tak je v naprosto dezolátním stavu, dalekohledem, tam jsou vidět jasně to narušení. A pak tam je ještě jako další menší takový věci, ty odstranění těch energetických staveb a tak dále. Čili tam bych jenom připomenul, aby se na to nezapomnělo, jo? Že minimálně ten komín je dost vážná věc. Myslím, ten novej komín, ten skotelný. To je všechno. Tak, ještě někdo? Tak, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti výboru územního rozvoje a strategického plánování ze dne 30.8.2023. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? Zdržel se. Usnesení bylo přijato. Dalším bodem je zpráva kontrolního výboru. Prosím pana předsedu. Tak, dobrý večer všem, podvečer. A já se nejdříve omluvím z toho, že vlastně jsem si teďka uvědomil, že vám byl zaslán jenom zápis a nebyly vám zaslány i vlastně výsledky kontrol bodu číslo 3. Já jsem si to nevěděl na těch zápisů, byť jsem to na podatelnu posílal komplet, všechny tři dokumenty. Já jsem je teďka přeposlal paní místostarostce a ona vám je
a zobrazí vlastně na obrazovce, byl tam jenom ten zápis, ne ty kontroly. Omlouvám se, že jsem si to trošku nepovídal. Nicméně ke kontrolnímu výboru. Kontrolní výbor se sešel v pondělí 4.9. Na programu jednání jsme měli vlastně 4 body. Kontrolu usnesení zastupitelstva a rady města, úkol se zastupitelstva, kontrola veřejných zakázek a veřejných smluv a bod různé. Já bych pro tentokrát tento zápis rozdělil do 3 částí. První část vlastně kontroly usnesení jak rad a zastupitelstva, tak tam jsme vlastně prošli všechny usnesení, které se splnily a plnit budou, kde jsme vlastně neskladali žádné pochybení, všechno běží tak, jak má. Věci, které vlastně jsou stále aktivní, tak máte v zápise. Druhá část, tady bych poprosil, pokud budete souhlasit, vlastně kolegu z kontrolního výboru pana Mádla, aby vás vlastně seznámil s těmi věcmi, které vám bohužel nebyly doručeny, byť opět se opakuju, jsem je posílal na podatelnu, moc se za to omlouvám, že jsem si to neprošel, myslel jsem, že to je pod jedním PDFkem. A vlastně třetí bod různé, a to bych se dneska taky trošku dotkl, protože tam řešíme nějaké nepříjemné věci a bylo by asi dobré vám je vysvětlit a to bych se nechal teda až na závěr. Jo. Pokud nemáte nějaké dotazy k těm usnesením jak rady, tak zastupitelstva, tak bych předal slovo vlastně Rolandovi, který má na starosti kontrolu smluv a veřejných zakázek u nás a ten by vás seznámil vlastně se zápisem, který vám teďka předložíme. Jenom zkrátím, počítám, že budou ještě dodatečně doručeny ty materiály, ale to budou zkrátkosti jen pro veřejnost. Ta první kontrolní zpráva, kterou vidíte tady na televizi, ta se, když to velice zjednoduším, týká smluv a dokumentací vlastně dotací, které město udělovalo v minulém kalendářním roce. Znamenalo to, prošel jsem vlastně všechny ty zaevidované materiály, které teda jsou zaevidovány správně, včetně rejstříků a jednotlivé dodatečné dokumentace, například o tom, kdy byly vyvěceny na úřední desce. Prakticky mohu asi jenom chválit, žádný problém tam nenastal, všechny dokumenty, znamená Říčanou asi s 53, nevím to číslo přesně, s třemi smlouvami a doprovodnými dokumenty stran nákladů za ten investiční dotaz pro jednotlivé spolky či jednotlivce, kteří to si žádali. Absolutním pořádku. Následně, aby ta zpráva nebyla tak krátká, tak jsem tam ještě doplnil diskuzi s místostarostou o tom, že v rámci dotační komise ještě probíhají procesy nějakých návrhů na to, jak by ty výkazy těch jednotlivých nákladů mohly být zlepšeny. To je asi v krátkosti obsah tohoto pageu. Je tam tady druhá zpráva. Ale asi nemám paní sestrovské dotace, že? Dvě zprávy, dvě PDF, já jsem mi to přeposílal teďka a přeposílám to i vám, zastupitelům. Děkuji. Ano. Tady tento dokument se nazval průběžnou kontrolou, neboť se stále snažím zorientovat a zároveň by přišlo slušné v rámci té orientace podat nějaký report o tom, jak vlastně vypadají ty jednotlivé smlouvy. Mnoho šanonů různě evidovaných či neevidovaných, vlastně jsme i při kontrole řešili vyčlenění některých smluv, které bylo podezření, že nejsou správně zveřejněny. A následně, když opět rychlý výcud, jsme se zpětali dostanou ty dokumenty, doufám, dotečně. Už posílám, všechno. Super. Vlastně jsme tam našli nějakou nepříjemnost. Ta nepříjemnost se týká vlastně obměny technologie čištění koupa,
kopaliště, kde teda, ke kterému, než to řeknu jinak, ke kterému neexistuje jiný důkaz, než je kniha faktur přijatých, s tím, že byť ne zákon, avšak interní směrnice města tehdy pokládaly rozdělení několika fakturací na jednotlivé komponenty celého systému za jednotnou zakázku a tím pádem vlastně ta výměna té technologie, neboť k ní nebyly nalezeny, a to je také důležité říct, třeba někde existují, jenom o nich zatím nevíme, žádné smlouvy, záruky, opět toho systému jako takového, jenom mezi fakturami je teda nějaká technická specifikace čerpadla, jestli se nakladu. Takže to je vlastně zatím takový jediný uchopitelný výstup z toho celkově velkého úkolu. Avšak počítám, že na zastupitelství, které proběhne 6.12., jestli se nakladu, tam bych chtěl už mít kompletní zprávu, kompletně hotovou podle zadání zastupitelstva. Předpokládám, že potom už dorazíte s kolegou Marvanem, že asi se skoordinujete. My asi nějak budeme se pečlivě vymýšlet, protože práce je relativně dost, takže nějak ještě interně budeme. A určitě jako my se rádi přizpůsobíme zase tak, jak se proběhlo v ten pátek. Že jsme tam Rolanda nechali se Šononem a s krabicem na já bych ještě doplnil kolegu, vlastně trošku se omlouváme, že to trvá tak dlouho, tenhle ten úkol, který nám byl svěřen vlastně, myslím, že na prosincovém zastupitelstvu nebo na lednovém, už si teďka nejsem jistý, ale skutečně je to hodně času prostě projít si tyhle ty věci, protože vše bylo v nějakých šanonách a různě takhle, jak jsme už tady jedno probírali a jsme asi rádi za tu digitalizaci a za tyhle ty věci a chtěl bych mu i poděkovat, protože je to spousta času tím strávená a i kolegům samozřejmě ostatním a pevně věříme, že do toho prosincového zastupitelstva pro vás připravíme kompletní už finální zprávu, abyste ji dostali vlastně jakoby komplet. Dotazy? A možná k tomu zápisu, jestli si můžeme podívat, zápisu jednání výboru. Tam byste měli mít normální podklady. A jak jeden první bod, výsledek kontroly, a tam je vyjádření pod tím a komentář místo starostka. To znamená se, že tam byla teda teď starostka, nebo to jsou? Ne, to jsou staré body. To jsou ty staré, jo? To jsou staré body. Vždycky je to vlastně ten bod, který se nám přenáší. Toto je vlastně bod z roku 2018 a k tomu se nám vyjadřovala paní místo starostka, tak jsme tam nechali. Tenhle ten bod se nám tak nějak starší, no. Ten se nám vlastně táhne, pořád je to aktivní, nicméně teďka jsme se dohodli, že ho z toho zápisu vyndáme ven, aby to bylo jako aktuálnější. My se snažíme ty splněné body, že ten zápis je trošku jiný, než byl posledně, ty splněné body tam už samozřejmě nedávat a dávat jenom ty body, které jsou aktuálně v chodu. Je to vždycky fajn, že tam máme toho zástupce města, ať už je to paní starostka nebo paní místostarostka, že nám vlastně řeknou, v jakém je to stádiu, co je podepsané, nepodepsané a tak dále. A tady tohoto je vlastně výsledek a jsou tam, vždycky když se nám to někdo vyjádřil, tak byť na tom jednání nebyl, tak vlastně je to přenesená věc z těch minulých jednání toho kontrolního výboru. A ještě jak je ten odstavec 2, to zastupitelstvo města pověřuje radu městem výběrem vhodného pozemku na území města. Zase to jsme řešili, protože v některých těch usneseních, které vlastně jsou z rady, to se kopírují ty usnesení. Takže to a chybí tam nějaké drobné opravy, protože tyhle ty podklady nám připravuje vlastně město, kopíruje ty usnesení, někdy tam chybí nějaká ta věc, která vlastně je v celém tom bodu té rady města, tady se bavíme předpokládám o sběrném dvoru, zase je to historická záležitost. My jsme říkali, že se na to teďka trošku víc podíváme, aby to tam bylo jako jasně dané, protože kontrolujeme usnesení a ne vždy v těch usneseních je jasně zřetelno, čeho se to týká. Jo, že bylo by dobré třeba buď tam dát i ten bod jakoby nad tím, čeho se to týká, to usnesení, anebo aby to usnesení bylo trošku obšírnější a byly tam všechny informace. My jsme se o tom bavili, my to vnímáme a určitě to nějakým způsobem více napravíme. Já bych se teďka s dovolením vaši, pokud nejsou dotazy, k Rolandovi trošičku. Ještě možná, ano. Možná teda jak tam padlo, že se můžou najít nějaký ty dokumenty, ale těch smluv, těch technologií,
Já bych teďka rád požádal možná bývalý člen vedení, protože si pamatuju, že když bylo první zastupitelstvo nebo druhý volba, jestli se bavili, že vlastně rádi pomohli s tím předáním, akorát vlastně to nepožádal, tak kdybyste uvedli teďka nějakou možnost, třeba si pamatovat, kde ty dokumenty ztracený nebo které se tím nenašli můžou být, kdybyste pomohli členům kontrolní komise, aby se to dohledalo, aby museli právě tolik času v šeronách třeba dokážete nasměrovat správným směrem. Můžu? Já si myslím, že proč ne, určitě. Ale myslím si, že v této věci, vzhledem ke specifičnosti toho problému, kterým je lidský faktor, bych zavolal a požádal, předvolal, třeba to ne, ale pana tajemníka, jo? Ten si určitě bude pamatovat. A to není bude mě alibismus, on to prostě dělal. Externíka. A já se toho zúčastním, když říkáte. Děkujeme, asi oslovíme, ale nevím, jestli to padne na úrodnou půdu. Nicméně oslovíme třeba pana tajemníka, jestli by tady nedošel a nepomohl. Já se teda vrhnu s vaším svolením na bod různé. Já jsem záměrně vlastně tam dal nějaký drobný podněty. A chtěl bych se vlastně vám tady trošičku svěřit nebo vás informovat o tom, že vlastně ta práce v tom kontrolním výboru, já už ji dělám pátým rokem, druhé volební období, kolegové tam jsou díl devátým rokem, někteří tam jsou teďka čerstvě a bohužel ta práce v tom kolektivu, samozřejmě víme, že skýtá nějaké věci, kdy si ty lidi třeba sednout můžou, nemusí, je to něco o respektu a o tady těchto věcech a naše jednání, věřte nebo ne, trvají pravidelně 3-4 hodiny. Protože se řeší i věci, které do toho kontrolního výboru jakoby nepatří a je to náročné. Bohužel musím konstatovat, že dochází i k nějakým jakoby slovním útokům a napadání a nevždy je to příjemné. A já jsem informoval vlastně vedení města, že mý kolegové, včetně mě, že už nám tak trošku jakoby dochází trpělivost, konkrétně s kolegou, s panem Dobešem, který tam vlastně byl nominován za spolek LOS a obávám se toho, že pokud město nezváží nějaké nové složení kontrolního výboru, tak myslím si, že na příštím jednání zastupitelstva města budeme řešit odstoupení některých členů a to včetně, bohužel i mě, by mě to mrzí, ale fakt to nejde. Je to tak, jak jsem vysvětloval paní starostce a myslím si, že měla zkusky s kolegou v rámci toho, že nechceme to nějakým způsobem posouvat do roviny politických stran, to vůbec ne. Je to vyloženě lidská záležitost a je teďka na zvážení, pokud město se rozhodne k tomuhle kroku, tam by to bylo asi dobrý, ale je to na nás, na zastupitelích, jak se k tomu postavíte, já jsem informace předal. Já teda navážu na to, co říkal Lukáš Reichl. Jsem se několika těch jednání kontrolního výboru účastnila. Musím říct, že opravdu ta komunikace tam bohužel nefunguje, byť si myslím, že ne všechny podněty, které tam pan Dobeš zmiňoval, jsou špatné. Myslím si, že spoustu věcí opravdu myslí upřímně a dobře. Bohužel se nepotkala ta komunikační linka, která v tom týmu lidí, kteří mají spolu spolupracovat, prostě je potřeba. Jak Lukáš správně zmínil, jako nechceme si tady hrát jako na to, za kdo je za jakou stranu, ale jde o nějaký cíl, který ten kontrolní výbor naplní. A všichni mají pracovat pokud možno efektivně a bohužel se to nepotkalo v té správné rovině. Takže já jako v tuto chvíli asi musím konstatovat, že jsem o tom s panem Dobešem hovořila, já se dál mrzí mě, že tady dneska není, že to je takové jako nepříjemné pro mě mluvit o něm bez něj, ale asi bych, kdyby to byla, tak bych mu ráda poděkovala za to, že se snažil do té práce vnést nějaký svůj entuziasmus a své zkušenosti a znalosti, ale bohužel prostě to
funkční propojení úplně nebylo. Takže jsme se dohodli vzájemně, že jeho působení v kontrolním výboru ukončíme a požádala jsem teda nepřítomnou Miládu Kropáčkovou, jestli by jeho v kontrolním výboru nahradila. Takže je to možná pro vás překvapivé řešení, ale zdá se mi, že než doplňovat kontrolní výbor dalšími členy, tak aby se to trošičku třeba ta atmosféra rozředila, aby to bylo správně. Důležité je, aby členové výboru byli schopni spolu hovořit, pracovat. A věřím, že tato změna, pokud se na ní dohodneme, bude ku prospěchu nějaké spolupráce. Zavítám. Tak poprosím Miladu možná. Asi z 99,99, kdy se známe, a jako teda poměrně vrchnul takový zoufalý pohled, tak nevím, jak na to nahlíží, na tohle si ale jinak jako budu se snažit. Jo. My jsme za to trošku rádi, za tady tenhle ten krok, pokud nastane, protože opravdu i ta komunikace, my jsme zvyklí si věci posílat e-mailu, připomínky dávat do poznámek daným bodům, tam to úplně nefungovalo, bylo to všechno na psaném papíře, navrhovali jsme přepisy různých stránek, Roland by mohl vám o tom povykládat. ani to se nepotkalo, nebo si prostě na jednání schválíme zápis, který si podepíšeme a druhý den nepřijde 4A4 ručně napsaného textu se změnami. Je to prostě takové jako nepříjemné a jako já souhlasím s paní starostkou, že spoustu věcí pan Dubeš myslí dobře, myslí upřímně a se spousta věcma se i stotožňu, ale i hodně věcí mě prostě vadí a vadí mě napadání prostě kolegů na těch jednáních a vadí mě vlastně dehonestace práce prostě kolegů, kteří věnují svůj čas ve prospěch města a nemalej a urážení a tady tyhle ty věci. Já bych možná tak, tyhle ty detaily už jako nerozšiřovala. Prostě v zájmu toho, aby komunikace v odborném výboru fungovala lépe, teda navrhujeme tuto změnu. Pokud teda nemáte ještě další nějaký komentáře k tomu, tak bych dala ten návrh k doplnění toho usnesení. Která by mohlo znít, tak to mělo by tři části to usnesení a bylo by to tak, že zastupitelstvo města za A bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 4.9.2023, za B odvolává z funkce člena kontrolního výboru pana Jana Dobeše, za C jmenuje za členku kontrolního výboru paní Ing. Miládu Kropáčkovou. Můžu ještě technicky, bylo by možná vhodné jakoby pro budoucí vývoj tohoto napsat odvolává dotyčného z důvodu třeba nekomunikace. Ne, to myslím, že není potřeba, to není důvod. Já myslím, že jsme si to tady řekli, bude to zaznamenáno případně v diskuzi toho bodu, to do toho zápisu můžeme doplnit, že byly změněny důvody, ale myslím si, že do usnesení toto nepatří. Tak jestli chcete ještě to nějak upravit, to usnesení, nebo jestli v té podobě, jak jsem ho přečetla, o něm můžeme hlasovat. Návrhová komise si to stačila zaznamenat. No, takže máme za A. Bere na vědomí zprávu. Jasně, to je zprávu. Vyvolává z kontrolního výboru Jana Dobeše. A jmenuje za členku kontrolního výboru. Budeme hlasovat jakoby jednou po celku. A nebo můžeme teda hlasovat, že tady mi Jirka zpustila, že bychom mohli hlasovat po částech, kdyby náhodou byl nějaký rozpad. To by se musel hlasovat proti návrhům, protože jinak nemůžeme hlasovat o všech třech bodech, protože by se vylučují. Jo, dobře. Tak v tom případě budeme hlasovat o usnesení tak, jak jsem ho přečetla jako celkovo.
Takže kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže vítám novou členku kontrolního výboru a usnesení bylo přijato. Co se Tak, dalším bodem je teda ten nově zařazený bod nazvaný jednání se Slanka Residential AS ve věci plnění smlouvy o spolupráci. Prosím předkladatele. Tak, děkuji za slovo. My jsme vlastně po dohodě s ostatními opozičními zastupiteli dali tady žádost na vedení města, aby bylo doplněno tohle zastupitelstvo o dané tři body. Tím prvním je tedy jednání nebo informace o tom, jakým způsobem město jedná se společností Skanska o dalším výstavbě a o vlastně plnění teda té smlouvy o spolupráci, která byla uzavřena v minulém volebním období, kterou potřebu vyvolal dopis společnosti Skanska, která vlastně popisuje tu situaci z jejich pohledu a vlastně říkají to, že to další konání pravděpodobně bude směřovat k tomu, že se budou právní cestou tedy domáhat plnění té smlouvy. Už jsme tady před tím zastupitelstvem, jsme to veřejnost měla vědět, měli nějaké pracovní jednání, které se tady toho bodu týkalo. Je legitimní některé ty věci, protože jsou rozpracované, ne zcela veřejně ventilovat. Nicméně tenhle bod jsme chtěli zařadit z toho důvodu, aby jsme my zastupitelé měli informaci o tom, jakým způsobem město postupuje, jakým způsobem město bude postupovat v téhle záležitosti. Takže bychom rádi, aby bylo přijato tady usnesení, který vlastně nedělá nic jiného, než tady zavazuje nebo pověřuje paní starostku, aby nás vždy informovala o tom, jaký je vývoj té dané situaci a jak se ta celá záležitost rozvíjí, protože jsme se dnes možná zcela shodli na tom, že ty informace dostáváme nebo nedostáváme. Tak aby to bylo jasně řečeno. Tak, můžu na vás? Tak já jenom asi chci dovysvětlit, že určitě nebylo záměrem města cokoliv zapojovat, pouze jsme se snažili vlastně v nastalé situaci, kdy nám na jaře byla předložena smlouva o budoucí provozování kanalizace, od společnosti Skanska a z níž vyplývalo, že vlastně podpisem té smlouvy budou zafixovány přísliby na kapacitu čistírny odpadních vod, které vydává společnost vodovody kanalizace Mělník do výše kapacity čistírny odpadních vod, dokud ta kapacita je. To vyplývá ze zákona o vodovodech a kanalizacích, že dokud kapacita je, vodárny prostě vydávají přísliby. Paralelně s tou smlouvou jsme zjistili, opravdu se to potkalo v rozmezí týdne nebo dvou, že kapacita čistírny odpadních vod v Jibčicích je developerským projektem Skansky a projektem nad koupalištěm v společnosti Domů v zahradě a městským projektem inženýrských sítí pro lokalitu Našlerova těmito přísliby vyčerpán. V tu chvíli to znamená, že ty jednotlivý stavební se může mu stát, že nedostane povolení o napojení na kanalizaci a bude si buď muset na vlastní nápady řešit domovní čistírny odpadních vod nebo nějakou výjimku s otazníkem, jestli to bude to vodoprávní úřad povolit a tak dále a tak dále. Proto jsme s podpisem smlouvy posečkali a snažili jsme se zjistit, jaká je situace s čističkou odpadních vod.
jednotlivými postupními kroky jednání s VKM jsme zjistili, že ten stav je skutečně takový, jaký jsem teďka říkala, a snažili jsme se hledat nějaké cesty, jak z toho ven, jaké možnosti jsou. A snažíme se přesvědčit developery, obě ty skupiny, aby nějakým způsobem se přihlásili ne k odpovědnosti, to je asi jedno slovo, ale k nějakému závazku, že když tu čistírnu, kapacitu čistírny odpadní blok jako vyčerpávají a začínají blokovat vlastně i záměny města, tak aby ten příspěvek na, do intenzifikace té kapacity přijali za svůj, byť to příslip mají. Takže jsme v jednání s oběma skupinami, avšak ta jednání samozřejmě nejsou nikde prezentovaná, protože se snažíme domluvit na nějaké oboustranně přijatelné cestě. Chápu, že pokud ta jednání nejsou zaznamenána v zápisech z rady města a jsou informace o nich zmiňovaná pouze v rámci jednání výboru rozvoje, tak se může někomu zdát, že ty informace netečou, ale určitě není záměrem něco skrývat, něco zatajovat. Jediné, co děláme, je, že se snažíme ochránit město před tím, abychom byli paralyzovaní, že nemůžeme prostě cokoliv postavit. Vycházíme z toho, že ty projekty jsou poměrně rozsáhlé a nejenom, že vyčerpají kapacitu čistírny, ale zároveň vygenerují potřebu další infrastruktury, kterou bez kapacity čistírny odpadních vod nebudeme moct budovat. Takže to je ten důvod, proč se cítíme a snažíme se s těmi developery jednat. Takže beru tuto výzvu, že budeme zastupitelstvo pravidelně informovat. Můžeme to klidně udělat i formou takovou, jako když si byl zařazen bod pravidelných informací o stavu dotací a strategického plánu, když se pořizoval, tak můžeme na to myslet a podobným způsobem zasílat zprávy zastupitelům o tom, jak probíhají další jednání a k čemu jsme v rámci těch jednání dospěli. Tak, já jsem měl, že tady během toho pracovního setkání zaznělo z úst pana Menšíka, že vlastně teda město neprošvihlo nějaké lhuty, zákonné lhuty, které mělo v rámci k obou vlastně tím developerům, jak z Kansce, tak teda domů v zahradě, a že teda město vlastně nemůže čelit do posud žádným teda nějakým sankcím nebo něčemu takovému. A budu teda rád, když se takhle otevřou ty informační stavidla a budou do toho nějakým způsobem jako zastupitelé zapojení a ty informace budeme získávat. V případě domova v zahradě, když už tady byl zmíněn, tak se sluší připomenout, že oni nebyli vlastně poškozeny ani v tom případě, že by nemohli bez toho souhlasu nebo podepsané smlouvy požádat o prodloužení platnosti těch jednotlivých rozhodnutí, které už mají, protože by prostě požádat mohli, na tom se nic nemění, takže vlastně ani z této strany vlastně nemůže vůči městu plynout žádné. Oni mají vydané vydání rozhodnutí, končila platnost, ano, a žádali o prodloužení platnosti, ano, takže vlastně to požádali a čekají prostě, až stavební úřad rozhodne. Jo, takže není, jenom to jsem chtěla jako nedovysvětlení, že... Jo, že ani ze strany města tady není nějaké pochybení, že nějaké to jako nepovědělo. Oni budou čekat na podpis té smlouvy, když se domluvíme na nějaký dodací nebo na nějakém prostě řešení, tak ani poškození z hlediska toho, že by jim propadlo územní rozhodnutí nebo jiné rozhodnutí, prostě tady není. Oni obnovené přísliby mají, to všechno trvá a jenom musíme dojednat podmínky, za jakých se podepíše ta smlouva. A budete informováni. Já tady myslím, že většina lidí tady přede mnou určitě četla ten dopis a za mnou ho určitě nečetla. Jenom bych tak stručně tedy konstatoval, že společnosti Skanska, jak si to čtu,
jde o to, že podepsalo s Němcem žádnou smlouvu o spolupráci, a tady konstatuju, že není pozměna v současné době. A dál tady se konstatuje určitá nekomunikace a uvádí řadu termínů, že nějak komunikovali a město, že jim neodpovědělo. Já samozřejmě nevím, protože já se s nima tak neznám a neviděl jsem a teprve co uvidím, tomu uvěřím, tak jsem možná, jestli to vymýšlí Skanska, ale ona to tady píše teda, že tomu tak je, stěžuje si na nekomunikaci. A pak jsem z toho jako vyčetl takovej jakoby skrytej, nebo možná i lehce jenom zjednej fakt, že Skanska říká, my jsme požádali jako normální společnost o vydání územního rozhodnutí, stavebního povolení, máme smlouvu o spolupráci, kapacita čistírny odpadní vod, která je plně v kompetenci kladenských vodáren, DKN Kladno tedy, tak máme jako řada dalších společností a dokonce tady píší, že vnímají tu situaci s nedostatkem kapacity a že, jak v minulosti říkali, tak i teď, že klidně na tu budoucí čističku přispěli. Takže jako z jejich dopisu teda mám pocit, že tam není žádný problém s nima, ale s městem. Jo? A potom taky z toho vyčítám, z toho dopisu, že oni jako normální společnost v normálním procesu získali všechno a nyní se zlobí, proč nemůžou jak se pokračovat, proč si město bere tu kapacitu čistírny odpadní vod jako záminku. Já tomu rozumím. Samozřejmě ta otázka kapacity čistírny odpadní vod se táhne rozhodně minimálně, co si to tady pamatuju, asi 17 let. Jo, pořád se bavíme za všech ředitelů o tom, že je potřeba. My jsme tomu dlouho stavěli, že jako tu kapacitu rekonstrukci provedou, aby v poslední době zcela rezolutně slovy vedení vodáren řekli, že nic takového dělat nebudou. Ať si to prostě tady se ty developeri složej, že oni tam lítou od toho, ale to je omyl, jo. Oni jsou tam o to, aby zajistili spoustu funkcí. A pak bych taky řekl, že chápu to tak, že město tedy zcela správně uvažuje o tom, že by se postavila nějaká čistírna odpadní vod, na kterou ovšem musí být pozemek, kvalifikační předpoklady, peníze, účet, prostě spousta věcí. Tak já bych jakoby možná teď vyzval, komunikujme s těmi subjekty, nebo možná teď se bavíme o Skance, jenom komunikujme se Skanskou řádným způsobem, sdělme jim, pozvěme je na jednání, oni si stěžují, že se nejedná s nima, protože tam se jedná, jestli se nemýlím, to je projekt za miliardu. Prostě nebo za velký, mnoho nul tam je, minimálně 9. Tak. A to je velká věc a ty ostatní, ať už mají ty developeři, já nevím, kolik je tam těch parcel z ostatních developerů, ale tam to budou určitě za stovky milionů. To jsou peníze, které ty soukromí investoři si vzali a teď oni třeba přijdou, že jim postupně budou propadat i ZRK nebo další prostě dokumenty nutné, jim propadnou. Tak bych jenom chtěl poprosit, jim zvezli, komunikujme s ním. Já teda mě to nedá nereagovat, to nejde. Jednak teda překvapuje mě, že takhle mluví bývalý starosta města. Protože mluvíte jako agent developmentu a ne jako... Ale to jsem tebe emocionální stránku, jestli mě tam nejde. Já šlu dopis. Jako, ano, čtete dopis. Já to vysvětlím. Jako zastupitelé města bychom teďka měli řešit to, abychom měli zajištěnou kapacitu čistírny odpadních vod. Hezky jste připomněl, že 17 let víte o tom, že ta kapacita je nedostatečná. Sám jste to teďka řekl. To, že ta kapacita není, se neobjevilo v žádném plánu investic VKN, to znamená požadavek od města tam pravděpodobně nikdy nedoputoval. To je jako první chyba. Druhá chyba je to, že jste v předchozím období, kdy jste byl ve funkci starosty, vlastně pro jednání o tom posílení kapacity neudělání, přestože se jezdí každý rok na valnou hromadu VKM, kde se toto řeší a kde valná hromada VKM před asi 3 nebo 4 lety rozhodla, že je
že vlastně nebude VKM přispívat na rozšiřování kapacit čističek odpadních vod. Vedou je k tomu různé důvody. Jednak nechtějí podporovat z peněz současných plátců poplatků za odkanalizování a vodovodu vlastně rozšiřování té sítě. Ale zároveň taky to, že tím, že by povolili další kapacity, tak musí řešit i zase dodávky vody, které teďka nemají, protože mají omezené ty zdroje pitné vody. Je to prostě, jsou to spojené nádoby. A toto se řeklo před 4 lety na hlavné hromadě VKM. Takže tuto informaci jste musel mít a nakládal jste s nimi, nevím jak. My jsme se tu informaci dozvěděli na jaře letošního roku a od té doby se tou situací zabýváme. Samozřejmě město je ve špatné situaci tím, co jsem už tady dneska zmínila, že nejsme vlastníci ani pozemku, ani zařízení čistění odpadních vod. Jsme pouhými akcionáři VKM a ještě minoritními akcionáři. Takže nám v tuto chvíli, když jsme udělali zjištění všech možných variant, snažili jsme se přesvědčit VKM, aby tu intenzifikaci zafinancovali, tak jsme došli zpátky k tomu, že budeme muset jít pravděpodobně cestou Kladna a nějakou společnou investicí s VKM. Ale peníze, které na tu společnou investici budeme chtít uplatnit, nechceme vysávat z městského rozpočtu. Proto jednáme se Spanskou a jednáme i s Domovem o tom, aby jejich příspěvek byl už jenom teďka, když ten příslip mají. To, že Skanska najednou hovoří o tom, že nám chce přispět na tu kapacitu čistiny odpadních vod, tak to je jenom to, že oni ve smlouvě teďka v té smlouvě o spolupráci je nastaveno, že jejich příspěvek, který je v řádu 650 Kč za metr čtvereční čisté podlahové plochy, to znamená, když si to představíme, to, co bychom věděli, ten jasný příměr, tak než ta budova, která teďka je postavená, je spolaudovaná s 57 bytovými jednotkami, tak za ní z té části 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy, podlahové plochy, tak zaplatili 2 miliony a pár tisíc navíc. Takže jenom, abyste byli v měřítkách, co to obnáší. To, že se schválila smlouva v té podobě tak, jak je, z dnešního pohledu považuji za chybu. Byť jsem tu ruku proto zvedla taky. Ale zvedla jsem ji proto, že jsme tu informaci o tom, že čistírna odpadních vod na hranici své kapacity, že je vyčerpaná těmi přísliby, tak jsme tu informaci od vás nedostali. Kdyby jsme tu informaci měli, rozhodovali bychom se pravděpodobně jinak. Ale je to věc, která se už vrátit nedá, proto je smlouva podepsaná. A před námi je teďka situace, že budeme řešit, jaká míra volnosti z té smlouvy vyplývá, a jestli jsme se nezavázali úplně ke všemu, ale dokud tuto odpověď nebudu mít, nebudu vědět ty mantinely, v jakých se pohybujeme, tak tu smlouvu nepodepíšu. A budeme stále se Skanskou jedna, ale já věřím, že se blížíme k tomu horizontu, toho řešení. A není to tak, že bychom se Skanskou nejednali. Ale Skanska nám v rámci smlouvy o spolupráci, kde má ten příspěvek 650 Kč na metr čtvereční, tak jenom řekla, že ty peníze, které původně byly alokované na školské zařízení, které samozřejmě s tou velkou výstavbou budou zase ohrožené, protože školku budeme potřebovat dělat, budeme asi tím se rozšířit školu nebo někdy něco takového nevyřešit. Takže nám jenom dovolí, že v té smlouvě ty peníze nebudeme muset použít na školské zařízení, ale že je budeme muset použít na intenzifikaci čistky. Tak to není, že by nám chtěli přidat víc peněz na intenzifikaci. Oni jenom chtějí obarvit jinak ty peníze. Že nebudou jako na barevnou školu, ale budou na hnědý splašky. Jo? Že to takhle obrazně jako řeknu. A proto, když si představíte ten balík 57 bytů a 2 miliony a vygeneruje to, kdybyste včera byli na schůzi toho SVJčka, byste viděli, tam jsou samý mladí lidi, je to bezvadný, to je tam vidět, ale všichni budou mít malé děti. Jo? Takže v každém tom bytě bude jeden až dva děťátka. To bude jako hezký, ale tam je ráme. A to samý potom bude nahoře v té druhé etapě. Můžu se jenom vrátit k té Skansky, k tomu, ano. Vlastně my se bavíme o tom dopisu. Nejdřív, já to nebudu vydržovat velice rychle a krátce, k tomu, co jste říkala, no já to vydržím, no není to moc pěkný, že jste to zrovna jako navalila na mou osobu, ale já vám řeknu jenom a všem, aby to věděli, že já nemám ze Skanskou žádné vztahy, nemám od nich nic, ani peníze, ani děti. Takže já nemám žádný jakoby benefity ze Skansky.
To je jasný. A upozorňuji už jenom poslední věta na to, že město bude čelit pravděpodobně nějakému soudnímu sporu. Připravme se na to a opravdu si dobře promysleme to, jestli ten, kdo v řádném procesu má všechno splněno a některý ty, jestli je to pravda tedy v tom dopisu, ty nekomunikace tam byly, tak aby jsme to obhájili. Na to jenom upozorňuji. Ale já si myslím, že ta žaloba jako za první, já myslím, že není na místě, abyste tady kolegy strašil. Žádná žaloba zatím podaná není. Stále jednáme. V tom dopise nejednáte. Jednáme. Máte tam v tom dopise zmíněno i jednání, u kterého byla místostarostka a pan architekt Kopeček, jako městský architekt. A takže není to tak, že nejednáme. Vysvětlovali jsme si, jaké jsou podmínky, že město připravuje zásady pro developery, ve kterých jasně nastaví, jaké podmínky chce pro investiční záměry ve městě nastavit. To není žádná tajná informace. A jednáme se s Kanskou, jednáme s VKN a ano, samozřejmě oni by byli rádi, kdyby jsme s ním jim dávali ty odpovědi zápětí, pošlou smlouvu, my jsme ji prohnali radou, schválili ji a podepsali. Ale pro nás je veřejný zájem to, že naše město má mít zajištěné dostatečnou kapacitu čistírny odpadních vod. Jinak bez toho nepostavíme žádný městský záměr. Nepostavíme ani školku, ani nerozšíříme školu, ani nepostavíme sportovní halu. Já jsem chtěla jenom tu prognózu. To, že jednáme, je vlastně napsáno i v tom dopise. Ty dopisy vznikly v důsledku toho jednání. To byl výsledek, ten návrh ze strany Skansky přišel po té, co jsme měli se Skanskou schůzku. Po dalším dopisu jsme měli jednání jenom vlastně telefonické, kdy jsme vysvětlovali, že ten první návrh, který oni nám předali v tom dopise z konce června, že vlastně nic neřeší a následoval další návrh. A o tom se budeme dál bavit. Jo, není to o tom, že bychom, jenom chtěla jsem vysvětlit, že to jednání je v tom dopise od pana Moravka vlastně neznamená. Jestli už nemáte nic do diskuze, já si přečtu ten návrh, jsme se něco jste posílal mailu. Mě usnul počítač, tak ho to vydržte. Nebo to prosím přečtěte. Tak jestli můžete to přečíst. Zastupitelstvo města pověřuje starostu města bezodkladně informovat zastupitele o dalším vývoji jednání se společností Skanska Residential AS. Tak, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Tak, 14. Kdo se zdržel? Kdo je proti? Pak by bylo možná jako vhodné si nastavit ten způsob, nebo to očekávání všech možná popsat. Jestli ty orgány pracovní, které máme vytvořené, kde máte své zástupce, jestli to je dostatečný kanál, nebo jestli máme generovat nějaké zprávy. Když je to nějaký, potom už dojde k nějakým klíčovým posunům, tak si myslím, že třeba byla ta prostřední zkuska, takže to jsme měli dneska. Pracovní zkuska zastupitelstva. Dobře. Tak, postoupíme dál. Dalším důvodem je fungování komisí a výboru města. Bylo ještě převedené opatření. Tenhle ten bod jsme chtěli zadat z toho důvodu, že vlastně na předchozím červeném zastupitelstvu, na které jsme teda nebyl přítomné, byl vlastně znešen tento požadavek teda na soupisu nějaký teda návrhu energetických úspor. Starosta, který to má teda ve své gesci, kompetenci a nebyl předložen. Jsme teda teď takhle na poslední chvíli dostali nějakou dokument, který teda je asi nějakou osnovou nebo nějakým takovým generálním přehledem, který by
teda měla se směřovat k tomu, aby to byl teda skutečně nějaký detailní soupis toho, kolik se třeba podařilo ušetřit teda na úsporách, jaké jsou, jak jste dosáhli teda výsledky tady v té oblasti. Takže si bychom mohli poprosit, nebo vlastně za mě, když to takhle vidím, tak bych asi byl určitě rád za nějaký detailnější dokument, než takový základní přehled. Ale chápu, že to může být jako dobrý výchozí dokument, z kterého se to dá poprvé zpracovat do nějaké vyšší detaily. Myslím, že nějakou představu třeba, kolik peněz se ušetřilo, třeba jestli nějaký investiční výdaje, jaký jsou předpoklady třeba žádosti o dotační tituly, který zajistí to, že se třeba podaří udělat další úspory, investice, které budou muset spolu investovat do tady těch záležitostí. Tak to se nevím. Jo, je to tak, já jsem vlastně předloženou smlouvou, je to pravda, jako, že jsme na zasedání na poslední místě, tak to taky nebyl. Ono se to nějakým nedopatřením dostalo do zápisu totiž. To tam bylo zarazeno a dokonce u jiného bodu, než jsme vlastně probírali, protože jsme se o tom bavili, že by bylo fajn ty informace dostat. No. Takže vlastně díky za tohle ten podnět. Abych odpověděl na tu otázku, tak probíhá, nebo míří se k několika projektům, které mají zásadně tři kapitoly. První jsou společné nákupy energií, které už probíhají. To bylo na poslední chvíli škola neobnovila v loni smlouvu na dodávku plynu. Takže jsme udělali společný nákup za město, za školu a za školku. S tím, že Zuška už měla dlouhodobou výhodnější smlouvu zajištěnou. Koupili jsme energie na kladenské plyn na kladenské energetické burze, což byl úplně pravděpodobně v tu chvíli nejlepší možný postup, protože ještě teď v tuhle chvíli platí zastupovaná cena. Tudíž jsme věděli maximální cenu a bylo jasné, že můžeme jenom ušetřit, protože platíme cenu, která byla spotována. Nemohli jsme získat lepší podmínky než tuhletou cestu. Předpokládám, že to sami budeme dělat pro příští rok a pravděpodobně i s elektřinou, která v tuhle chvíli má město. Ještě probíhá smlouva, která skončí někdy během roku 2024. Co je to probíhá, nebo to je připraveno. Jestli se dá vyčíslit úspora, určitě to udělat přesně jde. Oproti nějaké ceně, kterou bychom dostali, my jsme prodali dlouhodobou smlouvu, která byla výrazně vyšší, než kolik jednotlivý jak škola, tak město platí. Pak je tam druhá kapitola, což je veřejné osvětlení, kde probíhá v tuhle chvíli paskortizace a nastavení řádu preventivní údržby a pravidelných revizí. Tahleta nastavení preventivní údržby a revizí, to je hotovo, ten dokument, podle něj se bude dál postupovat. Je potřeba udělat revize všech svítidel, všech stožárů, rozhladičů, drátů zemi a tak dále, což bude chvíli trvat. A na základě toho vznikne konkrétní projekt pro žádost o dotaci z Ministerstva průmyslu a obchodu, která je stále otevřená, která je poměrně rozsáhlá. Finance v ní nás netlačí do toho, aby jsme to museli udělat za týden, ale je navíc to potřeba udělat i kvalitně. Není to jenom o pasportizaci, ale do té žádosti je potřeba hovořit i přesně o tom, že která ulice, jak má být osvětlena, v jaké intenzitě a tak dále. Tudíž to bude chvilku trvat, nicméně výstupem bude to, že budeme vidět, kolik utrácíme nebo kolik energie v tuhle chvíli spotřebováváme a budeme přesně vědět v rámci navržených opatření, kolik je možný ušetřit a co z toho se dá případně čerpat v rámci nějaké dotace. Je pravda taková, že osvětlení, zvlášť ta část, která je v zemi, už má svoje léta, ale zde bude potřeba začít vyměňovat, což bude velká investice, na kterou nikdo příliš nepřispívá, spíš se v tuhle chvíli přispívá právě jenom na tu úsporu a tady už řada těch svítidel, ne všechno, ale nějaká část už je vyměněná za ty úspory. Nicméně výstupem tady bude přesně jako odpověď na tuhle otázku formou projektu. No a třetí část, tam třetí kapitola, to jsou energetické úspory v konkrétních budovách. Tam v zásadě cílem tuhle chvíli je mít opět jak pasport, tak doporučení ke každé budově, která je v majetku města. V první vlně jsme chtěli udělat městský úřad, školku, Rubíka, hasiče, Lučické, koupaliště, základní školu, AFK, máme už na to příslušnou objednávku společně pro firmu TF Energetika Dragotína.
ale jak si se ukazuje, že tak, jak tady padlo v rámci poznámek z kontrolního výboru, je trošku složitější dohledat všechny dokumenty k těm jednotlivým budovám tady na úřadě. Tudíž, aby mohli udělat tu pasportizaci, tak oni potřebují dokumentaci k těm budovám, která tady jaksi ke všem těm budovám není. Zdá se, že asi je ke škole a k městskému úřadu. U těch ostatních je potřeba jí dodělat, nebo asi to vypadá, že je potřeba jí dodělat. Nechtěli jsme jí dodělat do té doby, než budeme skutečně schopni projít veškerý archiv a kvalitně ho archivovat. S očekáváním, že tam ty dokumenty někde jsou, jenom o nich není přehled. Tudíž v tuhle chvíli je stav takový, že je potřeba dohledat veškerou dokumentaci, archivovat ji a předat ji těm konkrétním společnostem. Nebo jestli nějakou chvíli rozhodneme, že už to nemá smysl tady hledat, tak teoreticky stačí alespoň základní pořádné zaměření skutečného stavu těch aktuálních těch budov, kde to chceme dělat. Není to optimální, ty výsledky by pak mohly být jako lepší, by tam byly dokumentace podrobnější, o tom, jaký jsou tam materiály a tak dále, ale je to nejlepší, co v danou chvíli můžeme dělat. Opět tady bude výstupem soupiska ke každému maráku, jakou energii spotřebovala, jak to zlepšit, jaká opatření tam udělat, kolik je suma energie, kterou ten barák potřebovala a kolik můžeme nějakou úpravu ušetřit. A z toho si pak my tady budeme muset povědět, jestli nějaká investice má cenu, nemá cenu, jestli už není příliš velká, jestli se vyplatí a tak dále, jestli jsou na to dotace a tak podobně. Takovýhle je zhruba stav tuto chvíli těch jednotlivých projektů. Můžu se Jiří zeptat. Já co řeknu, to opravdu myslím, jako, aby to směřovalo k pozitivnímu cíli. Existuje teď na městě, já si na to opravdu nespomínám, nějaká koncepce, která by byla zapsaná, nějaký, jak teda budeme přistupovat k těm energetickým projektům interústavu. Protože samozřejmě šetřit je správné, ale ještě ke všemu tam byly ty záležitosti, které jsme nečekali, jako byla ta pandemie plus dneska třeba válka a s tím samozřejmě byly další jakoby energetické problémy. Existuje nějaká, je to někde napsané, že je tento člověk ověřen, řeší to a že filozofie nebo ta cesta je taková, abych věděl, co jako sleduje. Tak v rámci rady jsou vyvedené kompetence a energetika je napsaná mně. A ohledně koncepce, tak koncepce je snižovat provozní náklady města. Neuvažovali jsme o tom, že bychom tak jako některá města v Čechách se rozhodli, že naší hlavní výhodou lepšit jako takový bude to, že budeme třeba soběstačné město energetické a tak dále. I po konzultacích s lidma, kteří tohle dělají, jsme došli k tomu, že to ostatní lepší ani příliš nejde. My jsme tady byli víc zemědělství, měli jsme tady bioplinku a tak dále, tak o tom můžeme začít uvažovat, ale v tom chvíli to asi úplně není reálné. Zároveň myslím si, že velká část toho vyjde z těch konkrétních pasportů těch budov, který se ale zabývají třeba i tím, jestli má smysl umístit tam solární panely a další věci, případně na to. Můžeme se bavit o komunitní energetice, můžeme chtít si zarezervovat kapacitu pro městské domy na tuhle de facto sdílenou elektrárnu. Problém je v tom, že pořád potřebujeme tu dokumentaci. Pravděpodobně se tou cestou vydáme. Já bych teda řekl, já rozumím tomu, mám to štěstí, že jsem teda elektrotechnik nebo možná energetik, že se s tím zabývám i dneska, tak jenom řeknu, že uznávám nutnost technické dokumentace, ale z těch všech možných věcí, co dokumentace obsahuje, nebo budov, rozvodů, je důležitý elektroměr. Všechny ty budovy mají elektroměry, kde jsou roční spotřeby, které určitě pro nějakou vstupní analýzu, a to není kritika, to je jenom konstatování, jsou to nejdůležitější, že tato budova spotřebovala tolik. Je to důležitý údaj, když se staví nějaká elektrárna, cokoliv tepelný čerpadlo, první chtějí teda plyn a elektriku nefakturovat, že jo. Takže jenom jde o to, že bych doporučoval, aby se město zabývalo u některých budov. Protože takhle, šetřit ve škole je problematická věc, a to je, anebo na veřejném osvětlení, protože ten principiálně ty žárovky nebo ty výbojky mají prostě takový fyzikální princip, který moc regulaci neumožňuje a je neskutečně jediná cesta je výměnou za úsporné, dejme tomu LED, ale jakmile to uděláme, tak se nám rozhodí celý problém, protože nemáme příslušný kužely a tak dále, si o tom mluvil.
Takže prostě je to poměrně složitý, ale já si myslím, že jestli třeba neuvažujeme třeba ve škole, ve školce, někde jinde, ještě kde uznáte, uznáme, třeba o instalaci tepelného čerpadla, jestli tak to bude si cestovat. Odpověď je ano, respektive nás vlastně odpoví přesně tyhle ty věci. Není to přesně jenom o úsporách, možná říkám špatně, ale je to o generování energie na místě, včetně solární, včetně případně tepelného čerpadla. Možná poznám těm měřitelům, kdy jsme to prošli, ty baráky s tím podnikem. A tady totiž chybí i základní zaměření těch budov, typicky třeba koučárny, nebo školka není. Nemáme tady tomu dokumentaci. Dokonce ani na stavebním úřadě není. Dobře, to já chválím, určitě jsem rád, že se to někam po roce posunulo, že teda na tom pracujeme a budeme se těšit. No. Já ještě, když jste hovořil o tom veřejném osvětlení, tak doufám, bo teda jsem přesvědčena o tom, že budeme mít dobře zpracovaný pasport a dobře navržený budoucí stav optimálního osvětlení v ulicích. No, momentálně teda, abyste to nepřipomínkovali, řešíme i to, že jsou špatně osvětlené chodníky na Olympijské ulici, nám narostla zeleň, takže když jsme se o tom zase někdy nebavili, tak vidíme o tom, řešíme to. Jo? Píš podně vidí, no, že to jo, já fakt jako se tím zabýváme, takže nějaký kroky se podívejme. Ale ten projekt veřejného osvětlení opravdu by cílem mělo být optimální osvětlení jak ulic, takže bude udělaná kategorizace podle toho, jaký druh komunikace to je, a věřím, že najdeme i tak nějaké úspory na to, aby jsme mohli vyměnit další svítidla. Jo, že teďka se měnily svítidla sodíkové vývojky za ledky na stávající stožáry, což nebylo úplně optimální řešení, protože zůstaly v těch rozestupech velkých, tak jak jsou, a ty kožely světla od ledkového světla je jiný než ty výbojky, je to jiná barva světla a tak dále. Jo. Takže ten projekt by měl odpovědět i na toto, zda je někde potřeba ty sloupy doplnit nebo udělat jinou výšku, jinak umístit. Ale v každém případě výsledkem bude plán, který nám bude do budoucna říkat, jak to opravit, upravit, tak aby jsme město měli osvětlené optimálním způsobem, a budeme se zabývat i tím, zda se dá to světlo regulovat během noci. To, myslím, že už jsem to tady taky zmiňovala na nějakém minulém zastupitelstvu, že dneska ta ledková svítidla umožňují regulaci intenzity osvětlení. Pokud bychom zvolili tento typ svítidel, tak můžeme dojít i k tomu, že postupně během noci, tak jak bude klesat počet lidí v ulicích, že to všichni víme, že ve 2 hodiny v noci se těch lidí po ulicích pohybuje minimum, že třeba dojdeme i k tomu, že v některých místech se bude moc hasnout. Neříkám, že je to cíl, ale i tato otázka bude v rámci toho projektu těch energetických úspor v rámci veřejného osvětlení posouzena. Jenom organizačně pak by bylo dobrý, kdyby například rozhodněte jak, to je vaše kompetence, kvartálně jste nás vždycky poinformoval o dalším postupu věcí, jako tady, že teď na tom pracujeme nějak a za kvartál posunuli jsme se někam. Já bych asi nepodnět, zajímalo by mě, jestli máme nějaký časový horizont, kdyby pasport toho osvětlení mohl být hotový. Ten už teďka finalizuje, jediný, o co jsme teda narazili, a to je zase, zdědili jsme pasport z 7 let starý, který se nezabýval pasportem toho vedení. Takže máme pasport, který zpracovala firma Schrader, ale vlastně je to pasport, který se zabývá jenom těmi body. Takže za pomoci Marka Dvořáka z Maralu se snažíme popsat aspoň přibližně ta vedení, tak jak jsou mezi těmi jednotlivými sloupy. Nakonec jsme se dohodli, že ten pasport, abych tě odpověděl, Tomáš, je skoro hotový, do konce září si myslím, že ho budeme mít, ale zatím jsme tam zahrnuli ta vedení, která máme teďka předané veřejné osvětlení od Schansky, protože to máme včetně geometrického zaměření, takže to se tam mohlo vložit jako rovnou. A pak jsou ještě jedna lokalita, kterou máme nějaký popsanou, a ten zbytek vlastně zůstanou jako taková bílá místa na mapě, o kterých budeme vědět, že jsou to vlastně ty části, které jsou problematické, a v okamžiku, kdy se objeví záměr, já nevím, Cetinu nebo Česu, že budou prostě dávat vedení nad zemí do země, a nebo budou dělat nějakou opravu, tak je budeme žádat o přípolože,
v rámci kterých bychom dokázali udělat výměnu toho kabeláře veřejného osvětlení. Ale jsou to záležitosti zase v nějakém plánu, bude to znamenat nějaké investice, ale věřím, že musíme to plánu. V každém případě, co má být cílem vlastně toho pasportu v tomto projektu, by mělo být to, že bychom časem chtěli ten pasport dát do nějakého geoportálu na webové stránky, kde by vlastně to tam se dalo i hlásit nějaké závady, pokud by nesvítilo světlo, tak se tam prostě se to rozklikne a budete vidět, který to je a může se rovnou poslat číslo toho sloupu, který zlobí a správcovská firma bude mít usnadněnou práci, že nebude muset zjišťovat, které to svítidlo je porouchané. Děkuju. Pak mám ještě jednu prosbu, jestli bychom dovedli najít řešení, jak tý pasportizace budov zařadit i budovu Sokolo, nebyt není naše, protože vzhledem k tomu, že ji platíme z městských peněz její provoz, tak možná by to bylo zajímavý ten obvyt tam znát, jestli by to mohlo být možný, jestli takový řešení najde. Děkuju. Tak já si dovolím trošku upravit to usnesení. Já přečtu ten návrh teda té drobní úpravy. Původně to teda zní, že teda, aby město starosta předložil soupis návrhu energii a já bych to trošku upravil, že tedy zastupitelstvo města ukládá místo starostovi panu Sochojovi průběžně informovat zastupitelstvo o návrzích úspor energii. A důběžně neznamená, že by to muselo být zavazené zákonem, že každý bod může být na každém zastupitelstvu, ale v okamžiku, kdy se ty věci někam posunou, tam tak tu informaci teda nabrá. Beru to jako, že bylo přečteno usnesení. Já to ještě jednou ještě, že města ukládá místo starostovi panu Sochrovi průběžně informovat zastupitelstvo o návrzích úspor energie. Tak, budeme hlasovat, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Kdo je proti? Zdržel se. Chtěla tak a teďka teda už je ten avizovaný bod. Tak, co je poslední bod, který poslední si budeme mít, ne? Přesně tak, děkuju. Jak tady se píše v té úvodní takové zprávě, tak jste teda měli docela velkou ambici a ustanovili jste relativně velké množství komisí, výbory jsou vlastně dané zákonem, ustanovil se teda jeden navíc. A když se člověk podívá na web města, kde jsou teda zápisy z činností těch komisí a je to asi takový jako okno, jak pro veřejnost, tak i pro nás, jak ty komise, tak ty komise fungují, tak z mého pohledu některé komise jsou funkční a některé komise jsou prakticky nefunkční a nefungující. Když se podívám, komise školská, tam má uvedeny 4 zápisy, komise sportovní 1 zápis, komise životního prostředí 2 zápisy, komise pro podnikatelské prostředí 1 zápis z 9. ledna letošního roku, komise pro sociální a zdravotní záležitosti 3 zápisy, ale ta je velmi aktivní, ta komise. Stavební a investiční komise 2 zápisy, dotační komise 4 zápisy, mediální komise 4 zápisy, a pak jsou tam výbory, kontrolní výbor 5 zápisů, finanční výbor 2 zápisy, výbor územního rozvoje a strategického plánu 4 zápisy. Je zřejmé, že něco je dáno tím, že tam ty zápisy nejsou vloženy. Jo? Něco je jednoznačně dáno tím, že prostě ty komise neexistují, když to tak řeknu, nefungují, nic nečiní. Komise pro podnikatelské prostředí se prostě sešla jednou 9. ledna roku 2023. Za mě osobně se domnívám, že takové komise, které nefungují prostě a neschází se pravidelně, nemají smysl, je vidět, že prostě rada města ty komise nevyužívá, nepotřebuje jejich poradenskou činnost. Je pro mě trošičku překvapující, že to rada města nechává jakoby bez prevšimnutí. Na posledním, jsme se o tom taky trošku tady bavili, že z posledního zápisu teda z rady města se tam teda zabývá změnem statusu nebo změnem jednacího řádu komise vlastně té dotační, aby i tam se změnilo to odměňování na měsíční bázi. A přitom nechá prostě ty ostatní komise nečinné.
a dochází k tomu, že tím členům těch komisí jsou měsíčně vypláceny nějaké odměny. Můžeme se bavit o tom, že jsou jako vlastně drobné a že v rámci celkového rozpočtu města je to takhle kapka v moři. Ale příliš nerozumím tomu, proč teda rada města tyhle ty komise si drží. A myslím si, že ty komise, které se prostě nescházejí častěji, tak je smysluplné zrušit, po případě ty komise třeba některé sloučit a pojmout je prostě jiným způsobem. Nebo minimálně ty předsedy, kteří prostě nekonají, tak prostě odvolat a dosadit tam lidi, kteří prostě budou pracovat v tom městě. Já jsem vlastně nikdy jsem si možná nezapamatoval, nebo nevím, jestli to někdy zaznělo, jestli činnost komisí má pod sebou jako někdo z tří vás, anebo jestli ty činnosti komisí jsou podle toho zase gestce, kterou prostě máte, že někdo máte jakoby teda společkovství, někdo máte, já nevím, podnikatelský prostředí, rozvoj města, nevím vlastně, jak tohle to funguje. Na čí hlavu to svým způsobem vlastně teda potom padá. Je to podle těch oborů. Nicméně komise se zřizuje rada a jsou to orgány rady, takže to padá na celou radu, nikoliv na Já nevím, jestli dokážu odpovědět souvisle, protože těch podnětů tam bylo x. Nicméně, já jsem ráda, že to tady vytahujete tohleto téma, je to určitě dobrý podnět, ale není to všechno tak horké, jak to popisujete. I to byl důvod, proč jsme na předposlední radě na komise 7 udělali aktualizaci jednacího řádu. Nebylo tam jenom to, že jsme do toho výčtu těch komisí existujících zahrnuli, že ten jednací řád platí i pro komisi dotační. Ono to v podstatě nebylo proto, aby členové dotační komise, kteří nyní nepobírají příspěvek, ho mohli pobírat, protože o tom rozhodlo zastupitelstvo, už když nastavovalo způsob odměňování členů komisí. Takže členové dotační komise odměňování měly být, mohly být jenom v rámci toho vlastně nastavování fungování mezi komisemi, radou a vůbec nastavování těch gescí nebo těch agent komisí. Jsem předpokládala, a takhle jsme se o tom vlastně bavili i s předsedou komise dotační, nebo respektive předpoklad byl takový, že ta komise bude zasedat vlastně v podstatě jednou ročně, maximálně dvakrát, posoudí žádosti a dá nějaké doporučení. Komise dotační funguje naprosto standardním způsobem jako ostatní komise, proto jsme ten jednací řád chtěli o tu dotační komisi doplnit. Ta aktualizace jednacího řádu vlastně zahrnuje toto prosté dodání, že mezi komisemi, který se týká jednací řád, je i komise dotační. Druhá věc, která je v té aktualizaci doplněná, a taky to trochu odpovídá na to, co jste tady nadhodil, je způsob předávání zápisů z jednání komisí. Nebyl tam v tom jednacím řádu přesně popsán. A ty zápisy někdy předsedové komisi postaly napadatelnou, pak se to prostě zaevidovalo, dostalo do spisovky, krásně jsme to měli, někdy to poslali mailem a my jsme ještě měli tu ambici, že všechny ty zápisy z těch komisí budeme jednotlivě probírat na jednání rady města. To se popravdě momentálně neděje, protože není to v našich silách. Ty komise, ne že by nepracovaly, oni pracují, ty zápisy máme, ale někdy tam drhne ta cesta mezi zpracováním zápisu a zveřejněním na webu města. Když se vrátím k tomu, takže nyní je v jednacím řádu napsáno, že předseda komise, až zpracuje zápis, pošle ho na podatelnu. V tu chvíli my ho opravdu máme, má ho celá rada, protože ty zápisy jsou určeny radě města. Nebo chcete to celý dokončit? Mně to teď trošku přijde, že říkáte tak, komise si takhle něco jednají a oni nám to dají, my to takhle hodíme do šuplíku a nejde si dál komise. Takže ne, vy jako na radě města říkáte, že s těma zápisama nepracujete, ale pracujete teda s tím nějak jako individuálně, s tím, co jsou s tím výstupy. Nebo jak pracujete teda s tou, mě by se zajímalo, jak pracujete teda s těmi výsledky z těch komisí, jestli s nimi pracujete. Přesně, jak říkala tady Petra, ty jednotlivé komise dle toho, čím se zabývají, tak spadají pro podjednotlivé radní.
Ti radní se dostávají k těm zápisům a s těmi zápisy pracují. Takže komise tam, školská se tam, tam padá třeba pod vás. Ta je moje. Komise sportovní vaše. Dobře. Tohle se možná by, vzal bych z toho to, že by to bylo směrem prostě na web, aby to bylo jasně dané. Já si myslím, jako, mně je to celku jedno, jestli je to jako jasně daný. Jo. Mně potom přijde prostě zvlášť. Kdyby to nebylo, tak se neptáte. Kdyby to nebylo dané. Já bych se na to ani nikdy neptal. Mm-hmm. Kdyby jsem viděl, že ty komise pracují, a že z té práce těch komisí vyplývá něco dál. Ale když vidím, že tady ta komise sportovní, a teď, já nevím teda, Tomáš, jestli jste zasedali jednou, nebo jestli si jenom se to z této překladu, že těch zápisů máte víc a jenom se to nedostalo na web. Tak jestli teda jako konáte nějak, anebo jestli jste teda jako se sešli jednou a co z toho vlastně teda vyplynulo? A to bylo řečnický, nebo vás to zajímalo? Tak já nebudu reagovat, jo? No, tak dojde na to určitě, těším se. Já tady popisuju tu situaci, teda ten stav, který není úplně ideální, kdy ty zápisy, my s nimi k nám se dostávají, rovnou je už do něčeho, jako co máme dál, ale někdy vázne to, že ten zápis ještě musíme anonymizovat, pokud je to potřeba anonymizovat a předat někomu ke zveřejnění na web. Opravdu tam to drhne a bereme si to jako výtku. Tak kapitola zadávání zápisů z komisí na web. Uzavřeno. Není až tak důležitý. Dobře. Popsala jsem to, že to máme rozdělený. To tak. Si však můžeme říct. A další věc je ta, že ty komise vlastně, já bych řekla, že v 90% fungují. To, že jste zmínil, že tam nejsou ty zápisy, je pravda, že někdy odevzdání zápisů trvá delší dobu a s předsedy komisí komunikujeme o tom, že je prostě potřebujeme dodat. A někdy ta jednání jsou pracovní, nebo se vedou třeba výměnou mailů mezi těmi členy komisí, ale to neznamená, a my to tak bereme jako rada města, neznamená to, že by ty komise nepracovaly. Příkladem třeba je to, vy tam uvádíte, že komise životního prostředí má zveřejněny jenom 3 zápisy, dva zápisy. Ona se sešla ještě na pracovní schůzce, která byla svolaná mezi komisí životního prostředí a výborem rozvoje. A dále měla ještě jednu schůzi, jedno jednání o prázdniny, které bylo svoláno jako narychlo, byla mi velmi pomocná, komunikovala, čekám, jako posílali mi ještě vyjádření předtím, než jsme se sešli. Z toho ten zápis není, urgoval jsem ho u předsedy, nicméně za mě jde o formalitu a ty výstupy z toho jednání byly jasně propsané do toho, že jsme mohli sepsat stanovisko města k těm vlastně zásadním záměrům v území, které se během prázdnin objevily. Já to beru jako závažný podnět a i sami jsme po tom roce dospěli nejenom k tomu, že je potřeba upravit jednací řád rovně, ale že je potřeba na ty komise zpětně i nahlédnout a možná opravdu některé sloučit. I k tomu jsme dospěli. Zeptám se ještě konkrétně, takže komise pro podnikatelské prostředí existuje, funguje? Já bych na to navázal, jako je potřeba si pouštět do kyslého jablka a říct, že jsme se neformálně domluvili, že budeme chtít, aby udělali podobně takový kravál a kromě toho budeme chtít, aby po jednání těch komisí za náma radu přišli předsedové probrat věci, o kterých se bavili do větších podrobností, to je bod jedna. A druhá věc na tuhle otázku, kromě toho na dnešním zastupitelstvu už jsme učinili nějaké personální změny, učiníme i v komisích. Tak. Jako třeba. Takže co, takže podnikatelskou chcete zachovat, ale chcete tam dělat personální změny? Respektive nad tímto přemýšlíme, ne nad komisí podnikatelskou, ale nad nějakou jinou restrukturalizací. A zároveň chceme vyzvat předsedy jednotlivých komisí k tomu, aby nám dali zpětnou vazbu na to, jestli členové těch komisí a výborů fungují a jestli není čas na to vyzvat některé členy komisí k tomu, aby přehodnotili svůj účast té komisi, své členství a případně nenabídli ten post někomu jinému, kdo se do té práce chtít zapojit víc. Myslím, co je přesnější, než vyhovat k úvaze, je, že urováme pokud seznáme, že je to potřeba, což nikdy jsme seznali. A bych možná ještě doplnil, no to by znělo, že to není tak důležité, ale za mě je to důležité, aby se ty zápisy skutečně zveřejňovaly na tom webu města, protože je to vidět, že to je ta práce těch lidí.
Já sám z kontrolního výboru po každém jednání posílám zápis na podatelnu KC Rachovcové, ať ho zveřejní na web města, protože je to dokument, na které si ty lidi koukají a chcou vidět, co tam je. A to se to teže o komisích a nebudeme se bavit o zápise z zastupitelstva, které tam nebo dva měsíce, jo, které jsme řešili až my před kontrolním výborem. Je to taková jako výtka, že ti lidi skutečně to vnímají a pak to vypadá blbě, byť ta komise funguje, jak říkáte, byť je činná, podporuje vás, pomáhá vám a zápis je tam jeden. A ti lidi to neví, jak to mají zjistit, že to funguje. Jo, a já třeba jsem členem podnikatelské komise a to jako... Nebudu se vyjadřovat. Můžu mít ještě dotaz, možná trochu píchnu do vosího místa, ale nedá mi to, že vy jste oba dva členem minulé rady, pan místostarosta přímo a člen rady. Když se kouknu zpátky na to období, jak vám pomáhali komise, který jsou teď zřízený z nějakého počtu jednou kusu navíc plus ten výbor navíc, jinak to není žádný markantní navýšení komisí, byly takové ve stejném složení v minulosti. Tady se koukneme na web, je strašně dobře, že v momentě, kdy jste se dostali na židli opoziční, tohle hlídáte a ptáte se na to, mělo by to tak fungovat a je to skvělé. Nicméně, když se kouknu třeba na web teď, tak na, když na listu komisi sportovní nebo komisi životního prostředí, jak tam máme zápisy z roku 2019 a rok 2021 a 9 měsíců roku 2022 tam vůbec není. Tak se mi Ale jsme vlastně jednou zhruba půl roku, tak no, ale my jsme taky odměňovali potom ty lidi. Znamená, že by mě zajímal ten váš dotaz, který jste teď směřoval směrem k radě. Jak vám pomáhaly ty komise v tomto období, když vlastně veřejnost neměla vůbec žádné zprávy o jejich fungování? A teď se vlastně dožadujete té zprávy od rady města, jak pomáhají ty komise? Já chápu, že my jsme třeba pracovali někdy ne tak systematicky, jako to vypadalo, že budete pracovat systematicky vy. A proto mě překvapilo vlastně, že čekal jsem to jinak, čekal jsem to lepší, se musím přiznat. Ano, to je lepší, protože za 10 měsíců fungování tam jsou zápisy. Zatímco ale za nás tam taky byly zápisy. Poslední dva já to tam chápu, tam ale teď chápu, že potom už tam jako ty zápisy se prostě nedoplní. A teď zápisy taky chybí. A ty komisy se, a ty komisy se vám prostě někdy máte, ani se nescházejí ty komisy. K čemu je podnikatelská komise, která se sešla 1. ledna? Dobře, to se tady bavíme o jedné, ale neházejme to do celého pytle. Já to neházím do všechno, já bych sem nedat paní Macojovou a za do stejného pytle s paní Frey. To teda skutečně ne. Ať to tady zazní jako na hlas takhle, protože jako jsou komise funkční, a děkuju za to, a jsou komise prostě nefunkční. Tak Martina, ještě jestli... Vyřešte. Ale chceme to vlastně odnízdat, protože jak říkám, zápis snad nikdy nechyběl 2 měsíce na webu jako teď. Já jenom říkám, že my bychom rádi, aby to fungovalo. A ještě je nutno podotknout, že za minulého volebního období, ať už to byli členové komisí či výboru, tak dostávali odměnu, ne paušálně měsíčně, ale za každé jednání. Nyní je to paušálně, to je taky důležité říct. A myslím, že ten tlak byl z vaší strany, co jste říkali tady na prvním nebo druhém zastupitelstvu, že zřizujete ty komise a že je chcete odměnit ty lidi za tu práci a představujete si to, že vám to přinese spoustu podnětů a bude vás to posouvat dál. My jenom konstatujeme, že jsou to za nás u některých komisí vyhozené peníze za to, že ta komise nefunguje. To je celá. Tak pojďme to uzavřít tím, že my ten podnět bereme. Po tom roce fungování, kdy jsme, vlastně to není ani rok, jako ještě co, tak po tom 3/4 roce fungování je na čase se na ty komise podívat znovu, podívat se na to, jestli my máme dobře nastavené, jestli jsou funkční a vyvodit z toho nějaké závěry. Tak ještě Martina něco chtěla. Já moc děkuju, nám tam chybí 2 zápisy, protože prostě jsem je poslala se špatnými daty a Katka na to přišla, tak jsme se trochu vyměňovali. Dneska už tam jsou, ale já moc děkuju za to hodnocení. A to, co jsem spíš chtěla říct, že strašně děkuju za členy mojí komisi, protože nejenom, že se scházíme, ale píšou omluvy, když nemůžou přijít. A za nás jsou to jako velmi jako funkční setkání s tím, že pracujeme tak, jak asi všichni z podniky zvenku a tak. Ale když jsem si říkala, když tohle téma takhle řešíme, tak jako děkuji, kombinujeme jako informačně tvůrčí prostředí. A my se s tím jenom, možná jenom pro informaci vždycky máme půl roku dopředu dané termíny. Sice je to v jednom ze zápisů, takže možná se to jako hůř hledá, já sama tak taky nevím, v kterém to je, ale vždycky je to jako v červnovém je to na další půl rok a v lednovém to bude na další.
ale tohle se snažím jako nastavit. Máme nějakých 6 týdnů, je nějaká relace, kdy se scházíme. A ještě k tomu tady trošičku navážu učitela vedení města. Někdy se stává vlastně, že ty komise potom jednají v jeden okamžik, že to je vlastně v tejně, že to, jestli byste si nemohli udělat nějaký kalendář, který byste měli jakoby, nebo by sdíleli ty předsedové komisí výborů, aby potom nedocházelo k nějakým jako časovým konfliktům, protože někdy asi se to prakticky takhle nevyžívá, že by teda ty zastupitelé tam chodili jako těm ostatním komisí a výborů, ale třeba se to tak jako někdy může stát. Aby to taky se nepřekrývalo nic jako místnost nebo něco takového. No, já si myslím, že jako to dostupné. Bylo by to velmi praktické, zatím jsme nedokázali najít nástroj, kterým bychom zajistili sdílení kalendáře u nás jako na městském úřadě. Ale beru to, došli jsme zpátky k papírovému kalendáři, který je na moře a který se zaznamenávají o obsazenosti místnosti. Sofistikovanější nástroje jsou super, ale jsou prostě pro nás jako drahé. Google kalendář nejde zatím jako zprovoznit pro potřeby města, protože bychom to museli nakoupit. Ale myslím si, že tohleto opatření, kdyby ty termíny byly dopředu daný, kdyby nebyly velice po odvěci, bylo by to přehlednější a můžeme tohleto požadovat po předsedech výborů komisí. Jako naše komise rozhodne, že v radu půl roku dopředu si termíny dáme. Někteří z důvodů, protože prostě takhle s diářem pracujeme a ostatní byť mají krátkodobější. A přetáváme se se školskou komisí občas, že máme stejný jako rytmus, nebo spíš tak, stejný den a čas. Tak jsme se aspoň trošku jako časově posunuli. To bylo jediné, co jsme dokázali, ale teďka myslím, že už se míjíme, že teď už je to nastavené, že vždycky jdou jiný pondělí než jiný. Tak náš návrh usnesení je: zastupitelstvo města doporučuje radě města zrušit komise, které v úplném období zasedaly méně než jednou za 3 měsíce, a změnit systém odměňování členů komisí z měsíčního paušálu na odměňování na základě skutečné účasti na jednání. Zastupitelstvo města doporučuje radě města zrušit komise, které v uplynulém období, to si nepište. To se neodhlasuje, jestli je. To stejně bude protinávrat. To se neodhlasuje. Tak zastupitelstvo města doporučuje radě města zrušit komise, čárka, které v uplynulém období zasedaly méně než jednou za 3 měsíce, a změnit systém odměňování členů komisí z měsíčního paušálu na odměňování na základě skutečné účasti na jednání. Nechceš to změnit jako změnit ve smyslu, aby bylo jako motivační, aby ty komise fungovaly a zveřejňovaly se zápisy? Tohle to se neprohlasuje. Tak návrhně není problém, na to máte právo. Tak já bych dala protinávrh toho smyslu, nebo který by zněl, že zastupitelstvo města doporučuje radě města revidovat strukturu nastavení komisí rady města. Možná ne strukturu nastavení, ale jenom strukturu komisí rady města. To je nějaký další protinávrh? Revidovat strukturu komisí rady města. To je jako naprosto nevyznatelné usnesení. Můžeš dát protinávrh.
Co? Jako pro vás jako člena kontrolního výboru teda jako tady to nechci, jo, teda posuzovat, jestli to bylo splněno nebo nesplněno. Něco, co nemůže být. Já myslím, že z toho vznikl nějaký zápis tady. Ještě bych to doplnil. Řekněte si, že to je chtěl doplnit o to několikrát tady, že není jako tlak na to, aby zápisy byly včas zveřejňovaný, tak že se kajem a budeme. Já myslím, že slíbit to, že zápisy budeme zveřejňovat v čase, je to dobré. Když ani máš pochnosti. Potom by bylo fajn, aby to proběhlo radou. Rada určitě nějaké usnesení proběhne, které tam bude, a bude tam, ať už se budou zabývat tím odměňováním, nebo budou revidovat nějaké ty komise, nebo takhle, co asi bude vám. Tak jenom to jednoduchý. A ta účast členů teda jako někdy jako se bude to proběhne v rámci té revize. A proběhne to zápisem rady města. Je to takový příkladný případ, že? Myslím, že případně jednotliví zástupci z politických uskupení budou informováni o tom, kde prostě v rámci revize je to má komisí a výborů, je potřeba buď domluvit členovi, nebo případně navrhnout odměnu. Jo, takže to bude výsledkem té revize. Jo? Takže hlasujeme ve usnesení proti návrhu, že města doporučuje radě města revidovat strukturu komisí a rady města. Komisí rady města. To je komisí rady města. Tak, kde je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo byl proti? Máš Dobrý, kdo se zdržel? Ne. To bylo současně, já jsem to nevěděla. Skrutátor se změnil. Tak, tím jsme vyčerpali. Ne, musíme, jo, my jsme to schválili. Naštěstí. Udržme vážnost jednání. Tím jsme vyčerpali pravidelné, teda stálé body, dostali jsme se k poslednímu bodu, který mě je bod různé, takže žádám členy zastupitelstva, jestli mají v bodě různé něco, co by chtěli probrat. Ne? Tak, veřejnosti, pan Kaborek. Pavel Kaborek, dobrý večer. Já budu mít několik dotazů, které jsem s tím, co jsem požadoval minulé zastupitelstvo, které se konalo 21. června. A z toho mi vyšlo, že úplně první dotaz je, zda mi můžete vysvětlit, jak si dělat a jak budou pravidla zveřejňování zápisů zastupitelstva města. Cituji náhodou, tady něco zaznělo. Já jsem zjistil v mým šetření, že konání zastupitelstva bylo 21.6. Zapsáno bylo 23.6. A údajně vloženo na web města bylo 1.8. Vzhledem k tomu, že tam byly některé požadavky nebo žádosti, na které jsem nedostal okamžitou odpověď tady, tak jsem začal pochybovat v průběhu července, ještě v pohodě, ale v průběhu srpna jsem začal pochybovat o tom, zda vůbec mě někdo poslouchal, a nebo zda je to zmíněno v tom zápisu. Takže podle mého soudu, a možná, že mě vyvedete z toho, ale podle mého soudu,
já jsem ještě 30. srpna nenašel zápis v jednání zastupitelstva, to znamená to více toho měsíce. Podle mého soudu, vy potom uvádíte, když jsem začátkem září konečně našel zápis ze zastupitelstva legislativy číslo 6, tak tam je uvedeno 1.8. A já jsem to objevil až 1.9. Takže je otázka, jestli místo 1.8. tam nemělo být napsáno 1.9. Ale nicméně, to je můj dotaz, zní úplně základní dotaz je, jak to funguje, jestli máte povinnost to zveřejnit do nějakého času, anebo jestli se to může zveřejnit až za 2,5 měsíce, anebo jestli se to nemusí zveřejňovat vůbec. Ale pro mě jako pro občana, v tomhle konkrétním případě bylo poměrně zásadní, zda tam najdu tu jednu větu, že jsem něco řekl a zda jste to vzali na vědomí. A to jsem zjistil až v září, že jsem tam něco řekl. Takže prosím odpověď nejdřív na tuhle otázku, jak to má fungovat, nebo jak to funguje. Překvapilo mě, díval jsem si, že ten předchozí zápis zastupitelstvo číslo 5, tam to bylo zveřejněno údajně po měsíci, ten zápis. Ale napsáno to bylo 20. a teďko ten poslední. Zastupitelstva bylo 21. a 23. to bylo zapsáno. To znamená v pátek. A zveřejněno bylo za měsíc to předchozí. A to poslední bylo zveřejněno za 2,5 měsíce. Tak já vysvětlím ten mechanismus, jak to probíhá. Na zastupitelstvu máme zapisovatelku, která dělá záznam diskuze, poznámek, které potom vkládá do konceptu zápisu, který potom dopracováváme podle poznámek, který si kdo z nás dělá, a potom se zápis, který je teda v tomto případě byl vyhotoven toho 23. rozesílá k připomínkám ověřovatelům zápisu. Ti na to mají nějakou lhutu, dáváme se jim nějakou. No, je lhuta z jednacího řádu, maximálně 10 dnů od vyhotovení zápisu, musí být zápis předložen k podpisu. A tento nicméně na připomínky dáváme kratší. Ale musí se vejít do tohohle toho rozmezí. Tak, vždycky. Takže aby to bylo zveřejněné vlastně do nějakého, že se do 10 dní do odkonání to zaspěšení. Musí být připraven k podpisu. A ty připomínky většinou kolegové tam dopisují věci, které sami třeba sdělují na tom zastupitelstvu, a ne každý zaznamenáme úplně všechno, takže to bereme jako dobrý doladění obsahu toho zápisu, zejména v té diskuzi, která dneska jste zažili poměrně bohatou diskuzi, tak vlastně dokresluje průběh toho jednání. Pokud se shodneme na tom, nebo ti ověřovatelé se shodnou na těch připomínkách, zapisovatelka nebo asistentka Ivana Pencová většinou jako dopíše, dopracuje, sjednotí ty připomínky zápisu a vyzve ověřovatele k tomu, aby se dostavili na úřad fyzicky ten zápis podepsat. Poté je ten zápis připraven ke zveřejnění. Ještě teda musí proběhnout nějaká anonymizace, která se dělá v tom dokumentu nepodepsaném, protože není povinnost zveřejňovat ten zápis fyzickými podpisy se s ohledem na ochranu osobních údajů. Takže se provádí anonymizace toho té finální verze zápisu, protože třeba dneska jsme zde používali osobní jména, takže ta jména budou potom odstraněná nebo začerněná. A v této podobě by se ten zápis měl zveřejnit. To, že se v tom červnovém zastupitelstvu a zápisu došlo k tomu renuncu, že z nějakého pro nás v podstatě nevíme, jak se to stalo, bylo opomenuto zveřejnění, přestože zápis byl podepsaný, rozeslaný zastupitelům, tak prostě jsme zapomněli dohlédnout na ten poslední krok, že se ten zápis dává na web, to bereme jako naši chybu, jako mojí s Terezou pravě, protože prostě z toho se nevyblíkneme, že jsme ten pokyn nedali, stalo se to, je nám to líto.
Jak se objevilo datum 1.8., když říkáte, že bylo zveřejněno 1.9., to vám nedokážu říct. Já si 100% nemohu tvrdit, ale 30.7. Ale to tam věřím vám to, prostě zřejmě tam prostě někdo... A máte jednoho bystrýho zastupitele, ten to vlastně zmínil taky. Jo, závěr, říkám, to možná měsíce, došlo to, k nějakému přeťuknutí, když se tam to datum zadává při zveřejňování a místo 1.9. napsal 1.8., nevím, jo. Nemyslím si, že v tom byl záměr, ale stalo se to. Jo? Dobře, já se ptám, já nechci dělat nějaký vlny, vůbec ne, ale pro ty občany obecně to není jenom pro mě, protože já jsem tady vstoupil, měl jsem nějaký požadavky, dotazy, tak mě zajímá, jestli to vůbec našlo nějakou úrodnou půdu. Já ještě, jestli můžu na to ale doporučil přesto, aby jste to zkrátili. Aby to netrvalo dva měsíce. Beru to, že to prostě byla chyba. Dva týdny maximum. To byl jeden případ. Byla to chyba. Já vám to hodně popíšu. Ten zápis byl dokončený, podepsaný na konci června. A já jsem byl první osobní udělal 14 dní na tábor. Takže se to jako stalo. Občanům by z toho vypadl. Stalo se to prostě. Protože, tak já chci říct, ty zápisy podle mě, vlastně já jsem to tady praxi tak dělal, ty zápisy slouží taky jako určitý nápad na prvnění toho. A když nejsou zveřejnění, anebo to někam založíte a zapomenete to, začít to dát i veřejnosti, tak se podle toho neřídíte. Ale nicméně dobře, takže to mám, já mám celkem asi dvě dotazy, takže první dotaz. Můžu ještě k tomu, pane Gabore, ukazte na předchozí měsíce, že třeba 19. dubna to bylo z toho zápisu 28. vložen. Ale prosím vás, nehádejte se, protože bylo možná, protože máte občan upozornit, že jste tady dva měsíce nevložili zápis, takže to omlouváme se v 9 dál, ale nehádejte tím, že ty dva předchozí byly vloženy v právě. Ale proč zrovna, že jo? Protože zrovna Čidevedec a Srpet byli kvanta případovali jiných než tu Vinčící. Vy jste možná byli na dovolených někde jinde. Ale tady dvakrát týdnu byl nějaký malé, že a my jsme dva měsíce chodili v jesere. Jo, o to je. Takže druhý dotaz mám. Když ten občan položí nějaký dotaz, tak bych prosil, buď to zapsat, tak jak ho položil, a nebo zda je nutno ten dotaz doprovodit nějakým písemným podáním. Protože já vám řeknu, co se stalo. Jak jsem hledal, protože jsem čekal, kdy to bude na tom webu, tak po 2,5 měsících jsem se dočet, že pan Kabourek požádal o možnost projednat s úřady umístění dopravního zrcadla v podjezdu pod tratí. Dále požádal o opravu výtluku v zadní části ulice Ašlerova u podjezdu směrem do dola a dotázal se na stav těch sítí ulice Ašlerova. Starostka přislíbila obnovení žádosti u pana Peščáka. Takže já bych tomuhle uvedl. Já jsem takovýhle požadavek neměl. Já jsem měl požadavek umístit zrcadla do podjezdu v ulici Hašlerova, minimálně podjezd číslo 2 a podjezd číslo 3. Já jsem nežádal nikoho o možnost projednat s úřady umístění. A uvedl jsem k tomu minimálně dva důvody. Já bych vás požádal, abyste to opravdu jako uvědomili, že jedna ta zrcadla tam byla do roku 2002, do srpna 2002. Jo? Jak u druhého viaduktu, tak u toho třetího viaduktu. To znamená, já osobně to považuji za naprosto vyřešenou věc z pohledu nějaký legislativy. Prostě tam byly. Odnesla to voda. Jo? To je jedna věc. A druhá podstatná věc, která mě sem přivedla na to minulý zasedání, je ta, že před rokem a půlmu, že ve volebním programu jedný, já všechno nevím, z tehdy vaší partaje nebo vědění, bylo explicitně napsáno a zajistíme umístění zrcadel v ulici Hašlerová z důvodu bezpečnosti. Tak jsem se domníval a říkal jsem si v té době,
konečně nějaký rozumný člověk pochopil to, že je to žádoucí. Protože ten provoz v té Našvérové ulici, potažmo v té Vltavské, je opravdu enormní, že? Teďko během toho léta, od jara do podzima, je tam enormní provoz pěších, automobilů a všeho. Takže já pořád nechápu, jak někdo mohl dát jako předvolební nějaký příslib to, že se to tam udělá, když je potřeba jednat s nějakými úřady. Já si myslím, že kdybych teda dával někomu něco sliboval, tak bych věděl, jak to udělám, když by ten slib jako akceptoval. Rozumíme si. Takže tohle to je úplně základní, protože mě nějaký pan Pleša vůbec nezajímá. Jo? Starostka přislíbila obnovení žádosti u pana Plešáka. Dobře, paní starosto, bylo to před téměř 3 měsíci. Co na to říkal pan Plešák? To je tak banální věc. Nebo já už jsem to říkal i před tomu minulýmu zastupitelstvu, že jo. Já jsem jim vždycky říkal, běžte do Dolan na pivo. Sedněte si se starostou a zeptejte se, jak tam dal ty zrcadla. A úplně to stačí a je to tam perfektní. A jsou tam u každého vyhnutí. A to už jsem říkal před 5 lety. Takže to tady byl předchozí tajemný a ten prostě měl nějaký úplně jiný vidění světa. Takže já bych poprosil, a nebudem to rozebírat, prosím vás na ty zrcadla, podívejte se na to a řekněte, jestli jo nebo ne. Ale takhle, a říkal jsem, já tam měl 3 nehody. A teď po poslední, 4. jsem měl před 2 týdny. Zase smělý. A zase to byl koloběžkář, který měl v uších ty nějaký. Ale já tam hroubím, mě považují všichni za idiota, ale já s tím důvodu, protože už jsem tam měl teď po 4. nehodu, tak já tam vždycky hroubím. A to už všichni tam, kdo tam bydlí, takže ví, že jde Klabovi kamo nebo pryč, protože hroubím. Ale ono to nepomáhá, jestliže má někdo sluchátka na uších. Tak to neslyší ani to troubení, jo? Tak můžu jenom reagovat. K tomu, že záznam vašeho dotazu byl zkrácen, to se děje i u záznamu té diskuze v zastupitelstvu. Zápis neslouží k tomu, aby jsme doslově zaznamenali, co kdo řekne, protože to by potom byl román. To nejde. Zaznamenává se jakoby zjednodušený obsah. Je mi líto, že máte pocit, že jsme to zkreslili. Nebylo to zkrácení. Co to říkám? Že mě mrzí, že se cítíte jako poškozen, že jsme to zkreslili. Určitě to nebylo cílem. Takže za to se omlouvám. Prostě snažím. Dodat písemně určitě to můžete, tím to zaznamenáme ke spokojenosti kazatele. K tomu, jestli se zrcadla už umístí, či nikoli, vám ještě bohužel nemůžu odpovědět, že ano. Jen do mě, zasloužím si to. Pan Plešák je dopravní policista, který má na starosti schvalování těch dopravních. Musím, bez toho to nejde. Ale dopravní řešení různých dopravních značení je už na dobré cestě, opravdu se tím začneme detailně zaobírat. Takže jenom prostě těch věcí se nashromáždilo hodně a nemohli jsme dělat všechno najednou, takže teď se dostalo už na tu dopravu konečně, takže jako balíček se tomu budeme věnovat. Takže věřím, že napříč tím zastupitelstvu už vám budu moc odpovědět, jak jsme dopadli u pana Pleše. Můžu než ten kontinuální, jenom technicky, já bych potřeba teď vět pro manželku, máme nějakou dobu, já se omlouvám. Jo, myslím, že tyhle příběhy znám. Děkuji vám za stávku. Děkuji. Za druhý bod.
chtěl bych vám poděkovat za to, že se podařilo vyčistit aspoň částečně ten výjav. To už nekončí. Jo, jsem třetí. A jestli to nekončí, tak to je super. Ale je škoda, že se to podařilo až v poslední pátek před zastupitelstvem. Protože opravdu ten červenec srpen, já vám můžu ukázat fotografie, nebo tamhle. Já myslím, že tam občas taky projede, tak to ví, to byly šílený. Já jsem přemýšlela nad tím, odkud se tolika vody tam bere a je to z tělesa dráhy. Tam jsou tam jsou dvě roury, to až tam bude, tak se na to koukněte. A v podstatě, i když bylo sucho, už tam ta louže nebyla, tak z těch rour furt kapala voda, takže tam jsou průsaky z toho tělesa a asi bychom to měli možná zkusit jako se sežil, jako probrat, jestli by nám tam s tím nepomohli. V každém případě zatím se to schráblo, to bahno, který je v podjezdu. Snažili jsme se zjistit, jestli náhodou u krajnic těch stěn toho podjezdu není nějaký žlábek, který už je teďka tak zanesený bahnem, že není vidět. Takže to jsme zjistili, že tam prostě je jenom bahno. Bylo by dobré tam prostě nějaký žlábek udělat, tu vodu tam svést řízeně nějakým způsobem, aby to odtejkalo a potom se to dál někde vsakovalo. Takže v tomto směru se pokusíme ten podjezd nějak vyřešit. Ještě, tam ten problém je, ano, jako z dráhy teče voda, ale to je čistá voda. Tam je problém, že tam se naráží spoustu toho bahna a to se prostě na takhle naplavuje v vozovkách od koláčků z té cesty, protože to nemá jakýkoliv zpevněný krajnice a z druhé strany vodkrpíku. Tam ta voda přitejká to bahno, který tam je. To, že tam ta voda stojí, jasný. On je tam kopeček zatím, je tam nakrý taková strouha, já to takhle jednu za kopu leto jste to takhle ještě udělali, že jste to tam vyčistili, super. Mohu jenom otázku k tomu, jestli jste to zkoušeli otvírat v Dolanech taky, protože já to vnímám jako velký problém. Ne, do Dolany s tím nemají společnost. Proto to opravdu jenom jako otázka, že by mě zajímalo, jak se situace má. Já jsem to otvíral, pardon. Paní starostce, tahle ta část od toho viaduktu, až k vjezdu na můj pozemek, na ty Koláčkovi, to jsem zařídil já před, já nevím, když se dokončovala výstavba železnice, a byl to dar skansky v podstatě mě nebo Jirčiců. No. A já jenom říkám, že by bylo dobrý si vážit darů a pečovat o ně. Já to nechci se zdávat z odpovědnosti za to, já to vnímám jako problém. Pane Kamore, můžu dokončit, co jsem chtěl říct. Já jsem tohleto otvíral i na výboru rozvoje, protože si myslím, že skutečně s tím musíme něco dělat. A při náhledu do katastru zjistíme, že to zaplavení území patří do Lipčiců. No, a ten hrb, čtvrtina, ten hrb patří do Lanům, ale dvě třetiny toho dráždního tělesa a potom i ten vjad patří Lipčicům. Ano, my se podíváme prostě, vlastně, jak se odstraňují, ale musí to být populace podle toho hrbu. To znamená, dělá se tam mírnej sklon a je to, no. A já jestli, to je otázka, kdo ho udělá. Já bych jenom poznám, že s paní starostkou jsme se o tom bavili. Okay, tak. A jestli poslední prozbu, jestli by mohla být zaznamenána teda jako moje prozba, jestli by vedení města mohlo vznést dotaz na SŽDC ohledně nějakého plánu opravy toho kanálu, propustu toho podjezdu, protože nejdřív tam byly 2 měsící čidla, teď už je tam asi 20 měsících čidel. Ten viadukt loni před loni měl tak jednu prasklinu, teď už má takových 5 prasklin. Ten s tou louží nebo? Ten s tou louží. To jste se asi všechno myslili. Tam je otázka, jestli ten beton, který tam je, jestli to byla jenom fasáda, anebo jestli je to nosný. To musí být. Já se bojím, jestli to tam jako aby nepřišli zamizí, to tam celý takhle zavřou a nebude to ani průjezdné, ani průvozy. To pak nebude průjezdná trať. No, to, když to tam podepřou ten podjezd a řeknu, že to není průvozy a podjezdní, tak to jezdy bude. Tak jestli byste tohle mohli zjistit, protože věce. Já jsem zaznamenal, že zřejmě jeden výtluk byl z poloviny nějakým způsobem jakoby upraven, ale je to absolutně nedostatečný a je jich tam víc. A chtěl bych upozornit, že určitý výtluky jsou i před tím druhým vyjádřitem, když jdete do Lipčic, před jakým byly ty schránky, tak před nima.
a viděl jsem tam, že se tam nabourá nějaký chlapec na koloběžce, protože oni relativně pro automobil nejsou až tak kritické, ty lenty před těma schránkama, ale pro ty koloběžkáře je možná to tohle teďka jezdí kvartále. Takže já si myslím, že dávám takový úkoly, které jsou otázkou 2-3 hodin, jo, vyřešit. Jak výzluky, tak já jsem to neviděl v minulý pátek, ale vyřešili jsme to ani ne za týdne, ten viadukt. A je to škoda. Protože ta vaše prestiž, kdybyste reagovali během měsíce, to by bylo daleko víc, vejš, jo? To bylo dobrý. S těma zrcadlama taky dobrý. No. Takže to je problém. To jsou ty výzluky, to bych poprosil, jestli to na to můžete udělat. A poslední dotaz mě napadlo, protože vy jste se toho tady dotkli a mluvíte o tom poměrně často a hodně, že tady bude nějaká zástavba zatratí na Kočelváně, že řešíte ty přístupové cesty a že ta otázka bude prostě zakázaná na nějaký masivní průjezd, což je správný. A vy jste minule říkala, že budete projednávat nějaký principiální řešení té otázky. Podle mě, kromě toho udělat maximálně dobrý povrch do maxima krajnic, tam toho moc nenaděláte. To by se museli bourat nějaký baráky. Ale jenom bych měl doporučení, nechci dělat nikdo ze sebe. Ale nejkritičtější místo je u toho kina. To asi se shodneme. No. Z jedné strany je roh kina a z druhé strany je domeček, který si tam vysadil nějaký živej plot. Takže prosím vás, nevím, kdo nakonec se toho zhostil, že ten život, který byl v polovině srpna ostříhaný, jestli to udělal ten vlastní, anebo obec, jo. Ale to bylo neskutečné. Ten měsíc a půl, ten živej plot uzurpoval všechny, kdo tam chodí a jezdí, jo. Překvapilo mě, já nevím, já bych rád, jestli to udělalo město, že si to odšimlo, a ostříhalo to, anebo jestli to udělal ten majitel. Takže to je jedna věc, to je to ostříhání a je třeba to udržovat. Ta parta hejsady chodí po obci, tak to jednou zase spoutnou a ustříhat, doufám, jo. Ale druhá věc je teďko, jsem si toho všiml teďko minulý týden, jak začala škola, jo. Tak se zvýšil extrémně provoz v té budově kina, jo. Tam je nějaká dětská skupina nebo co. Ale prosím vás, tam by bylo podle mého a úplně jednoduché opatření, že já nevím jak jinak. Kdybyste se podívali do té katastrální mapy a zjistili hranici pozemku obce a jestli byste od toho rohu toho kina, jako to tam bývalo dřív tam byly tůjky, a tam nikdo nemohl zaparkovat na to. Nicméně teď se tam věří, že tam zákony tam jsou schopni zaparkovat 5 autáků na tom kruhu. Ale patří to ke kinu. Ne, dobře, to patří, ale neříkejte mi, že silnice patří ke kinu. Prostě vymezit profil maxima kraje posovky, vymezit a prostě přesto by neměli křečelnout. Protože teďko o víkend to bylo úplně hrozný. Tam bylo zaparkovaných 5 aut a jedno to spojí, to bylo do poloviny komunikace. My jsme tohleto místo přesně řešili. Protože to je to kritické místo celý vlastní. Ten podnět jsme dostali shodou okolností od vlastně těch vlastníků té nemovitosti, že bychom měli zajistit sklidnění dopravy ve Votavské ulici, protože tam venku čekají děti, když jdou na kroužky. A já jsem říkala, no tam právě bývaly ty tuje a ty děti vlastně by mohly stát za tím živým plotem, ale dneska je tam parkoviště a stojí tam ty děti venku. Takže jsem říkala, je dobré nastavit režim toho, že ty děti nemusí čekat na té ulici, můžou být vnitř, ale to je zase z toho areálu a neměli by tam parkovat. To je jako jednoznačná věc, protože ty auta, pokud přičnívají do komunikace, tak brání průjezdu. Já chápu, že ten trojúhelník může
být součástí té nemovitosti, buď, ale udělat na to snad vy jako obec vyšší zájem. A jestliže oni sami vám píšou, že tam hrozí nebezpečí dětem, tak by si to měli uvědomit oni, ty její rodiče, který to tam takhle blbě postaví. Já nemám nic proti tomu, když tam stojí jedno, dvě auta, to se tam nějak vejde. Ale když vám tam zaparkuje 5,5 metru dlouhý offroad, no tak to nemá řešení, že jo? Tak jo, jsme to zaznamenali, děkujeme za podněty. Tak to je budu se těšit na ty zrcadla. Já myslím, že to vyjde. Ještě řeknu, abych tady byl zklamaný příště, že ty zrcadla ještě nejsou tak, že až to projedná dopravní policie, že tam budou. Vedení města, konkrétně já osobně, se rozhodně jsem jistý, že zrovna v tom Veronitu u Vltavský je umístění dopravního zrcadla v místě, kde chodí řevalitý, ještě nejsou osvětlení, to zvýší neslušnost. Protože to jsou zrcadla, sice uvidíte konezní auto, tady se mluví. A neuvidíte pěší osobu a můžete získat falešný pocit, že tam nikdo není, když tam někdo bude. Protože třeba já nejsem přesvědčen, že dopravní zrcadlo v tomto místě je optimální řešení. Protože tam Téměř denně projíždím na kole a probíhám. No, a opravdu se často bojím a přijde mi to jako nebezpečný z těch chvílka. To trumbení. Ale počkejte, já vám chci... Není to nutnost, rozumím, máte pravdu. Já vám chci říct, že si skutečně nejsem jistý, jestli ty zrcadla přispějou k té bezpečnosti. Protože dole nech je to zrcadlo a ono to opravdu klame. A auta mají dojem, že můžu jít trochu rychleji. Neopatrný koloběžkář a hrej, možná taky jde ve prostředí, když tam auto neví. Na ty Chýnovský. Ne. Na Chýnovský tam to ne. Berte to jenom jako informace, že já tam opravdu jezdím často a opravdu se hodně bojím a cítil bych se rád bezpečně, ale nejsem si jistý, jestli tí bezpečnosti na zrcadlo pomůže. Tak si udělejte poradu a hlasujte, kdo je pro vás, kdo proti, no. Takže asi pro vás, takže nás jdeme tajemníka. Tak, dobře, tak děkuji za tenhle ty diskuzi, poprosím Miladu Kropáčkovou. Mám jenom tři taky drobnosti a budou rychlí. Jedna, která by se obrátila na pana Sokola jako odborníka na dotace, Ruské, že jo, nová zelená úspora, Slavského Krotega. Jestli byste poradil Sokolu, jak požádat o dotaci na svod dešťové vody ze Sokolovny, aby nemuseli kropit pitnou vodou kurty tenisový. Ta Sokolovna je velikánský objekt, já jsem na to koukala, tam by se pochytalo vody, to, co dokáže každý kalupář a bankář si požádat, tady ta dešťovku, určitě ty Sokolové by to dokázali taky. Tak, to je jeden dotaz. Druhý dotaz. Jestli by bylo možné požádat, já nevím, kdo provozuje ten autobus tady. Požádat o nějakou revizi o toho ježdění, protože já jsem se takhle svezla v červnu. Tady v 8 hodin ráno přijedou od Turska a od Kozince davy dětí, vyskáčou ven. Tady naskáče asi 40 dětí, které jedou do kola. Potud dobrý. Tak to jde prázdný. Když jsem se vracela 11 hodin ze Slanýho, bylo to úplně prázdný, byla jsem sama. Ale trošku je sporný, jestli děti, kterým se tady nelíbí, jak jezdí do zákola, má to město platit, ale dobře, je 40, byl to plný autobus. Ale byly prázdniny, ten autobus pendluje od rána do večera, co to jako uhlíková stopa a tak dále, nafta teče a jako nic, ten autobus je úplně prázdný. Aspoň po těch prázdninách, když už teda beru, že je nějaká. Já si asi ti rozumím, odpovím, ještě tak nezapomeňte třetí dotaz ještě.
To je kapitola, kterou jsme tady řešili na jaře. Je to problém IDSK, Integrovaná doprava Středočeského kraje, která provozuje nebo zaštiťuje vlastně provozování autobusu a zároveň teda přispívá i na dopravní spojení vlakem. Ten autobus jsme řešili, protože Středočeský kraj, který vlastně na to dává peníze, tak po nás chtěl příspěvek na tenhle ten autobus, který jsme říkali ano, když se ta linka zřizovala, to jsme tady dlouze diskutovali, měli jsme tady zástupce toho IDSK, když se autobus zřizoval, vlastně bylo slíbeno, že se zřizuje pro ty lidi, aby se dostali z těch okolních obcí k nám na vlak a nebude se za to platit, jenom se zřídí ty autobusové zastávky. Časem prostě to plynulo, na ten autobus se nabavili děti, protože byly tady problémy se školou, tak naše děti jezdily do... Ale tak... Jel jsem vás tady vůbec, to bylo... No. Začali jezdit do Zákolan, protože ten autobus umožňoval jako dobré spojení a zase najednou tady se uvolnila kapacita ve škole, tak zase děti z Holubic a z Turska začaly jezdit k nám, protože jsou tam jenom prvostupňové školy. A tím se stalo, že tady pendluje 110 dětí aktuálně. A když přišel Středočeský kraj, že máme přispívat ten autobus, tak jsme takhle přesně argumentovali s tím, že ten autobus je využívaný ráno, dvě linky tam, dvě linky zpátky jako intenzivně, pak někdy odpoledne je to trošku jako rozptýlený, v čase už se to jako rozlije, jakým skončí škola. Nicméně velmi často ten autobus je využívaný po Lipčicích jako městská hromadná doprava pro Lipčice mezi Letkama a Chýnovem, možná do Turska. A že vlastně, jestli by se nedal ten jízdní řád jako zredukovat jenom na ty spoje, které jsou opravdu funkční. A bylo nám řečeno, že to v podstatě dost dobře nejde, protože oni najmou tu linku a na to vy jako určitě ten autobus a co by ten autobusák kam dělal. Vlastně by to musel být daleko složitější systém, který by umožnil, že ráno ten autobus jede k nám, pak zase pojede někde na Slánsku a bylo by to jako složité. Takže z tohohle toho důvodu to působí tak, že někdy je to přetížený a někdy je ten autobus prázdný. Nicméně teďka možná se podaří, pokud IDSK splní svůj slib, který nám by na zastupitelstvu dali, že se pokusí propojit ten jízdní řád tak, aby na Tursku se dalo přistoupit na autobusy, které jedou na Prahu, to znamená, aby se třeba naše děti dostaly do Zušky v Hroměřicích, kam jezdí na Dramaťák, nebo tam jezdí, nebo na pěvecký sbor, nebo na orchestr. Takže možná se to trošku jako líp propojí a bude ten autobus využívat víc lidí. Ale zatím to nevíme, jak ten jízdní řád dopadne. Ale chápu tě, že teda to působí podivně, když ten autobus jede, tady zakrouží, je prázdné a zase odjíždí prázdné. Na ty prázdniny, že tam už je úplně jasný, že je prázdné. Ale prostě Milano, my to fakt jako tohle nedokážeme ovlivnit. Jediné, co jsme usmlouvali, je, že na ten autobus přispíváme minimálně, jakoby obrazně. Jo, ty peníze nejde, myslíš, jde o to, že prostě nafta teče a autobus jezdí sem tam prázdně. Tak, a ještě ten třetí. A třetí, teď říkali, že jsme spolu už tam mluvili, já nevím, jestli náhodou jsem se nezměnil, jestli tam pešák, něco ještě na pešák. To bych pozval přeště. Když jsme teda lavice a stůl, jestli by se tam dát koš. S tím, že by se občas musel vysypat, protože tady je takový bordel. Tam český občany nejsou zvyklí posvačit, popovídat a vzít do baťohu zase odpad. Prostě to tam všechno se válí. Kolem, petláhavé papíry. Prostě já jsem tam tohle zavedla známa, já jsem z toho byla úplně v šoku. Jako hrozný. Já vím, že to je práce navíc, ale ten, když už je tam lavice a stůl, tak tam ten košpinu na dvej, kde to vyzývá k tomu tam posedět, posvačit, vyletníci, cyklisti. Prostě musel by se něčas vyklistnout. Já mám úplně jednoduchou věc v reakci na to. Já bych byl upřímně hrozně rád, kdyby se ta lavice z polostrova pod těma břízema odstranila, protože tam hrozně rušivá, tam hrozně rušivá, ne jako to, že tam vzniká odpad, ale sekundárně to je jako rybářské místo, případně místo pro plavání zničeno v dlouhodobě, tak ten doplňuje. Tam jsou cípu, do cípu. Ano, já jsem do cípu. A navice v cípu? Na plavce. No, my to využíváme, myslím, že jsme tam pijeme utužovat na předvítání, jak jsme se to nemohli. Takže to je... Já zimu tam dáme, no.
Teď tam sedí mladí, je tam borza taková. Je to hrozný. Já to vím, že tam je. A když je svatba, tak je to docela dobrý, jestli člověk má kam odložit ty věci. A nebudou tam náhodou se dávat akorát na zemi? Nebudou tam náhodou se dávat dál akorát na zemi? To bude zase až za škrtřoků. Tak když jste mluvila s tím panem Plešákem, ale doufám, že to není jeho kompetenci, to je ve vaší kompetenci, kdybyste mohli odstranit ty retardéry od Švédové ulice. No? To není. Já bych se přimluvil za úpravu těch retardérů. Tak, aby cyklisté a maminky s kočárky mohli projít bez retardace. Vozíčkář nemá vůbec šanci. Aby mobilisti museli jasně. Já jsem tohle ještě před 5 lety a prostě nemobil jsem, jo. Ty jsou tam neregulér. Proč se tam dali? Abyste tam neschodili? Protože tam všichni jezdí jak blázen. A tyhle ty dopravní firmy, jako jsou ty PPLK Spol, tak ty kluci ty to tam mastily, tak on ho zachovat. Tak ty to tam mastily. Tak ty to tam mastily jak blázen, že jo, ale nemastily. Protože ten retarder se dobře přejede jenom na vysoký rychlost. Tak mám jiný retarder, to vyzkouší. Jiný retarder. Já teda s dovolením dnešní dlouhé zastupitelstvo ukončuji. Děkuji za podnětnou diskuzi, vaše připomínky a přeji hezký zbytek večera. A jenom jsem avizovala, nevím, jestli jste to slyšeli všichni, že možná bychom udělali jednak pracovní zastupitelstvo ještě k té zkazce, ale možná ne. A pravděpodobně by bylo mimořádné zastupitelstvo v listopadu, abychom schválili ta pravidla pro investory. A možná něco z odpadu, protože bude to asi na tom. No. Takže jenom abyste s tím počítali, případně pošlu dotaz, jak byste to viděli s termínama, abychom dopředu si ten termín určili. Jo. Děkuju.